Krásný den, dámy a pánové. Já jsem ráda, že vás můžu přivítat tady na diskuzním fóru České národní banky, kde se budeme věnovat cenové stabilitě, tedy inflaci, ale také digitální měně, kterou znám, která se tak jako propaguje pod zkratkou CBDC, tedy digitální měna vydávaná centrálními bankami. Dvě témata výstižná nejen pro centrální banku, ale také pro Fakultu informatiky a managementu Univerzity Hradce Králové, kde se právě teď nacházíme a které děkujeme za to, že nás tady uvítala. Cenová stabilita je čím dál větším tématem, dostává se na přední stránky médií, do hlavních zpráv. A tak jsme si třeba mohli přečíst titulky jako Inflační smršť zasáhla Česko, pádivá inflace poškodí i střední třídu, nebo Česko prohrává boj s inflací. Taky jsem četla titulek V Česku rostou ceny nejrychleji za téměř 30 let, v čemž si my optimisté můžeme najít to, že bylo i hůř, protože třeba v prosinci 1993 ceny rostly o 18%, my jsme teď na více než 14%, tak bylo i hůř a víme, že si s tím můžeme poradit. Každopádně i to je téma, kterému se budeme na dnešním diskuzním fóru věnovat. Dalším pak bude to, jestli třeba někdy místo hotovosti budeme platit právě onou digitální měnou a jak se vůbec digitální měna liší od té elektronické platby, kterou dnes velmi často používáme. No a myslím si, že vzhledem ke složení panelu dojde i na takovéto porovnání s kryptoměnami. Témata, která pro vás připravili zástupci České národní banky a také Fakulty informatiky a managementu tady v Hradci Králové, fakulty, která si několikrát vysloužila ocenění jakožto nejlepší ekonomická fakulta roku s ekonomickým zaměřením a nabízí velmi aktuální programy, jako třeba datová věda nebo třeba dokonce e-sportovou učebnu. Takže si myslím, že je tady co dělat. Já o zahájení celého fóra poprosím právě děkana Fakulty informatiky a managementu, profesora Josefa Henka. Dobré ráno, milé kolegyně, milí kolegové. Já jsem velmi rád, že vás mohu konečně přivítat na diskuzním fóru, které spolupořádáme s Českou národní bankou. Vítám vás na akademické půdě Univerzity Hradec Králové a je mi potěšením, že zde mohu přivítat guvernéra České národní banky, pana inženýra Jiřího Rusnoka, který na této akademické půdě rozhodně není poprvé, protože kdo z vás to náhodou neví, tak pan guvernér dlouhá léta byl členem správní rady naší univerzity a měl jsem tu čest s ním spolupracovat a i teď bych mu chtěl za to, co pro naši univerzitu vykonával, moc poděkovat. My jsme se sešli malou chvíli před začátkem tohoto fóra, abychom si popovídali a shodli jsme se na tom, že na jedné straně je zvláštní, že ta akce se vlastně dvakrát musela odkládat. My jsme ji nejdřív plánovali na podzim 2020, potom jsme ji plánovali zase rok poté v roce 2021 a teď se konečně scházíme a já jsem si vždycky říkal, že je to skoro škoda, když jsem viděl, kolik práce kolegové, hlavně z České národní banky, na té přípravě odvedli, že se to zase pár dní předem musí kvůli covidu rušit, že se nepotkáme. Ale když jsem o tom uvažoval minulý týden, tak jsem si říkal, co my bychom vlastně při té cenové stabilitě před těmi dvěmi lety probírali. Ona ta doba se stala zajímavější a zajímavější. Nejenže post-covidová doba přinesla spoustu změn a výzev. Do toho nám přišla válka na Ukrajině, do toho nám přišly energie a tak dál. A samozřejmě do toho přišel minulý týden, kdy trhy velice ostře reagovali i na jmenování nového guvernéra České národní banky. Takže já si myslím, že rozhodně bude o čem diskutovat a je možná docela dobře, že se to fórum posunulo až na dnešní den. Užijte si dnešní dopoledne ve společnosti našich hostů, ať se vám na Univerzitě Hradec Králové na Fakultě informatiky a managementu líbí. Hezký den. My děkujeme za přivítání panu profesorovi Josefu Hinkovi. Já odevzdám. Ano, já si myslím, že ty události čím dál tím víc ukazují na to, jak významná je role centrálních bank. Takže je tady skutečně o čem se bavit. Když už pan děkan představil
našeho hlavního hosta, pana guvernéra Jiřího Rusnoka. Dovolím si představit ještě další panelisty, kteří budou diskutovat o cenové stabilitě, ale odpovídat i na vaše dotazy prvního bloku. Začnu dámou Danou Hájkovou, ředitelkou odboru měnové politiky a fiskálních analýz z České národní banky, Jakub Seidler, vedle ní hlavní ekonom České bankovní asociace. Máme tady samozřejmě zástupce také vaší fakulty, Lukáše Režného z katedry ekonomie Univerzity Hradec Králové. A velmi důležitým hostem je zástupce té firemní sféry, významný exportér, významný zaměstnavatel, Jiří Hlavatý, majitel textilní společnosti Juta. Takže se na to budeme moci podívat skutečně ze všech stránek. Ještě než začneme, tak představím Českou národní banku, kterou zajisté všichni dobře znáte, nicméně ji můžete poznat ještě třeba více zevnitř. Už jste zjistili ve foaje, když jste přicházeli, kousek od kávy, je stánek, kde se můžete setkat s personalisty České národní banky a zjistit, jestli třeba zrovna nemají pro vás nějakou zajímavou stáž či pracovní pozici, tak abyste Českou národní banku poznali mnohem více z vnitřku a dopodrobna. A navíc ti z vás, kteří se tam zastaví, se můžou zúčastnit slosování o pamětní stříbrné mince nebo také podepsanou bankovku guvernérem a i grafický list je v dárkovém balíčku s vyobrazením zadní strany historické 100 koruny z roku 1931. Ale vy, kteří si to chcete nejdřív trošku okouknout zblízka, ale ne úplně zevnitř, tak jste zvaní tuto sobotu přímo do sídla České národní banky na Příkopě, kde se bude slavnostně otevírat nové návštěvnické centrum s interaktivními prvky. Takže si třeba tam můžete rovnou sami vyzkoušet, jak obtížné je nastavit úrokové sazby tak, abyste je udrželi poblíž onoho 2% cíle. Jak těžké je nastavování sazeb s cílem udržet 2% inflaci v praxi, nám teď vysvětlí ten nejpovolanější. My se podíváme na základní cíl centrální banky, tedy cenovou stabilitu. Už jsem naznačila 2% a dnes více než 14% se od sebe dost liší. Dalo by se říci, že to vypadá, jako by se ten inflační cíl, ono je to teda 2% plus minus 1%, pro centrální banku vzdáluje v nedohlednu. A to i když se centrální bankéři snaží, co můžou, už od loňského podzimu výrazně zvyšují úrokové sazby, takže jsme teď na 5.75% bodech. Navíc si myslím, tady si troufám odhadovat, že to není ještě poslední zvýšení, ale i k tomu se možná dostaneme, a to i přesto, že se chystají změny v Radě České národní banky. Cenová stabilita tedy bude naším prvním tématem, do kterého se, věřím, zapojíte. Budete se ptát prostřednictvím svých chytrých aplikací. Poslouží nám k tomu aplikace Slido, sli.do, a k naší akci se přihlásíte hashtagem CNB 2022, ale vidím, děláte to chytřeji, rovnou využíváte QR kód, který vás k naší akci přihlásí. Můžete se ptát, jak jmenovitě jednotlivých panelistů, tak všeobecně do pléna a já za vás dotaz ráda položím. Pokud byste se chtěli ptát i přímo tady v sále, pak můžete, ale vzhledem k tomu, že samozřejmě zdravím i vás, kteří nás sledujete na dálku, tak i pro vás je právě ta možnost ptát se a dostat odpověď. Ale co je tedy cenová stabilita jakožto hlavní úkol České národní banky? To už je otázka pro Jiřího Rusnoka, guvernéra České národní banky. Tak dobré ráno, dobré dopoledne, dámy a pánové. Já možná vstanu, abych neseděl u těch pár slov úvodem, které si dovolím tady zmínit. Vážený pane děkane, kolegyně, kolegové, dámy a pánové, jsem rád, že jsme konečně mohli tu dlouho plánovanou akci, jak říkal pan děkan, uskutečnit naživo a s velkou částí z vás tady přímo v sále. To je vždycky mnohem milejší samozřejmě než ten online, kterého jste si vy na univerzitách, ale my i v praxi naši užili docela dost. Tak téma je jasné, cenová stabilita, hlavní úkol České národní banky. Já řeknu jenom pár úvodních slov, věd, tedy bohužel to bude déle než slov, které by měly nějakým způsobem navodit to téma z našeho pohledu, uvést ho do určitého kontextu. Budu se snažit možná sdělit nějaký příběh té současné české inflace, protože i makroekonomie, která vypadá jinak dost šedivě, má za sebou příběhy,
Jsou to příběhy samozřejmě paušalizované, těžko se v nich hledá ten člověk, o kterého nám nakonec vždycky jde, ale musíme si umět tyto věci k sobě přiřadit. Tak cenová stabilita je určitě primární úkol centrální banky v každé demokratické zemi s liberální tržní ekonomikou. Kromě toho samozřejmě jsou i další úkoly centrálních bank. U nás ještě vystupuje v tom spíše posledním desetiletí hodně do popředí také péče o finanční stabilitu. Ale to dneska nebudeme primárně řešit. Je to nakonec velmi blízké často tomu cíli cenové stability. Samozřejmě máme nějaké další úkoly specificky u nás. ČNB je velmi všeobjímajícím orgánem, protože je také dohledem, vlastně jediným dohledem nad finančním trhem. Staráme se samozřejmě o peněžní oběh, o platební styk a tak dále. Ale k tomu našemu tématu, ta cenová stabilita je úkolem centrálních bank mimo jiné, protože vlastně to lidstvo udělalo v tom minulém století velice neblahou zkušenost s tím, že vlastně inflace dokáže být naprosto devastujícím fenoménem civilizace. To není nějaká legrace, protože poprvé řečeno, že uděláme nějakou dramatickou zkratku a omlouvám se všem akademikům humanitně vzdělaným, ale v podstatě inflace stála u zrodu vzniku fašismu a tím pádem také největší katastrofy 20. století. A to jsou věci, které nezmizí jenom tak, že jednou byly, přešly a už se nikdy nemohou vrátit. Bohužel taky jsme si donedávna mysleli, že už se nebude nikdy vracet nějaký globální pandemický virus, který bude ohrožovat do značné míry fungování civilizace. Tak i tady, byť to v přirovnání určitě kulhá, je mimořádně důležité si uvědomit, že proč vznikly nezávislé centrální banky. Ty vznikly právě proto jako reakce na vlastně nezvládnutou inflaci po první světové válce zejména, ale ještě i další potom epizody a vlastně postupně v období poválečném v těch vyspělých demokraciích politické reprezentace dospěly k tomu, že je to tak vážná věc, že vlastně ji nemohou nechat v rukou a osudu politického cyklu. Protože v demokraciích se střídají vlády, střídají se politické reprezentace. Aby se střídali, tak musí probíhat svobodné volby. Samozřejmě v těch svobodných volbách se nějakým způsobem argumentuje, ovlivňuje, pro někoho možná i manipuluje, možná dneska více než kdysi, protože ty prostředky se zintenzivnily, jsou rychlejší, dostupnější, masovější. A ukázalo se velmi účinně nejenom v tom 20. století, samozřejmě mohli bychom jít do hluboké historie, kdy panovníci inflačními penězi financovali vedení válek a různé svoje záležitosti, ale to už je tak vzdálené, že to nebudu připomínat, ale skutečně ten vznik nezávislých centrálních bank byl vlastně poučením z obrovské krize lidstva spojené s tím, co jsem řekl, a vlastně ty politické reprezentace se dobrovolně vzdaly jisté části svého vlivu v hospodářské politice ve prospěch nevoleného orgánu, k jehož legitimita se odvíjí nějakým zprostředkovaným způsobem od těch volených orgánů v různých zemích různě. A rozhodující je to, že ten jeho životní cyklus toho orgánu je vlastně překračuje ty politické cykly, které se odvíjejí od voleb. A proto se takto obrovská pravomoc, která se dala do rukou takovéto instituce, vlastně jakoby vytrhla z toho standardního politického systému, právě protože to nebezpečí té inflace jako hlavního problému, který mají centrální banky řešit, je
když to vezmeme do extrému, prostě mimořádné. Tak, tolik historický úvod, teď jaký je příběh té české inflace. Je to vlastně takový příběh, ničím spektakulárním se nevyznačuje, vlastně on běží v tom, co vidíme kolem nás, ale má některé národní zvláštnosti nebo regionální, které samozřejmě v jiných zemích tolik nepůsobí a tím se možná o tolik odlišujeme teď momentálně třeba od toho vzdálenějšího nebo i bližšího okolí. Je třeba si uvědomit, že česká ekonomika v tom posledním desetiletí prochází velmi vlastně takovou dynamickým vývojem. Po krizi, vzpomeňme si ještě na tu takzvanou globální finanční krizi 2008, 2010, u nás to mělo vždycky spíš časové posunutí o rok dále. Většina světa si prošla různými otřesy ve finančním sektoru, v Evropě se k tomu pak přidala ta evropská dluhová krize, kterou, jak víme, řešila Evropská centrální banka, to dneska už proslulé Whatever It Takes Mario Draghiho. A u nás vlastně, my jsme byli jedna z těch mála zemí, kde se bohužel ta krize vyvíjela podle toho dvojitého V. My jsme neměli jen ten první pokles v řádu těch 5% HDP, někdy v tom roce tuším 9. My jsme pak ještě si udělali takovou malou domácí krizi, zejména neúplně šikovně nastavenou fiskální politikou, která se vlastně vrátila a v těch letech 2012-13 jsme měli dále už méně významný, ale stále pokles vlastně HDP. Po té krizi, nebo toto se postupně vyřešilo tím, že jednak došlo k té obnově ekonomiky v Evropě, která se začala v různých zemích oživovat postupně po tom roce 2011-2012. A u nás samozřejmě centrální banka do té situace vstoupila také kurzovým závazkem, což byla v podstatě expanzivní měnová politika, která měla za úkol tehdy bojovat s velmi silnou dezinflací až řekněme deflačními riziky, která mimo jiné vyplývala právě z toho stagnačního dlouhého období té ekonomiky poměrně opravdu velkých problémů té české ekonomiky, poměrně silné fiskální restrikce. To nějakým způsobem zabralo dohromady a ta česká ekonomika postupně po roce 2014 začala růst. Začala růst velmi svižně, samozřejmě doháněla ty ztráty z těch let 2009-2013 a začala růst svižně. A mimo jiné samozřejmě se to také projevovalo na velice rychle se obnovujícím napětí na trhu práce. My jsme tradičně velmi nízko, ekonomika s velmi nízkou nezaměstnaností. To je dáno strukturální charakteristikami české ekonomiky, jednak velice bohatým průmyslovým zázemím, kdy tady prostě na jednotku nějakého výkonu máme velmi významný podíl docela velmi diversifikované průmyslové struktury, která konzumuje poměrně velké množství takové středně i níž kvalifikované práce. Patříme k zemím, které od zhruba právě těch let krizových, pokrizových 2010 a dále stárnou prakticky nejrychleji v Evropě. To je prostě výsledek nějakého minulého demografického vývoje. Každý rok nám odchází zhruba z trhu práce řádově 30 tisíc lidí. To není tak úplně málo. A i když se dělají nějaké změny v důchodovém systému, posouvá se ten důchodový věk, daří se do jisté míry prodlužovat ten průměrný věk odchodu do důchodu, tak přece jenom ten dopad na trh práce existuje.
A toto samozřejmě spolu s tou konjunkturou po tom roce 14 začalo se výrazněji projevovat a vlastně došlo to až do určitých, řekl bych, extrémů, rozhodně v porovnání s okolím a zejména se širší Evropou jsme velmi netypická ekonomika v tomto směru. My prostě máme nezaměstnanost nejnižší v Evropské unii, ne rok nebo dva, ale v podstatě možná celé desetiletí plus minus, teď si nehrajme na nějaké detaily v desetinných místech. Máme už mnoho let situaci velmi netypickou, že na jedno volné pracovní místo, respektive máme více volných pracovních míst na jednoho uchazeče, což je velmi netypické, málo kde to najdete, dneska už možná jo, ale do nedávné doby to byla rarita, v běžných západoevropských zemích je to samozřejmě naopak, že na to jedno volné pracovní místo je několik uchazečů. Takže ta ekonomika v jisté době začala produkovat, toto napětí začalo produkovat samozřejmě určitý potenciální proinflační tlak v tom, že samozřejmě tomu se přizpůsobuje trh, mzdy rostou, produktivita práce z různých důvodů nemůže růst tak rychle a dochází k určitému vzniku jistého inflačního tlaku v této oblasti. A ten tady prostě začal vznikat už dávno před covidem, dávno před situací dnešní. K tomu se samozřejmě přidávají další okolnosti, které také už mají zrod dříve, než vznikly ty nové dramatické události posledních dvou let. To znamená historicky opět potom oživení po roce 14-15 začíná prudký růst cen bydlení, obecně nemovitosti a zejména nemovitosti určených bydlení. Proč tomu tak je? Je tomu tak proto, že se oživuje ta poptávka, pochopitelně rostou mzdy, lidé jsou bohatší, výrazně rostou reálné mzdy a proti tomu nejde zvyšující se nabídka. V této zemi se prakticky trvale staví, když se vůbec daří, tak se postaví 20 000 bytů za rok, což je absolutně prostě pod nějakou hladinou nějakého optima, když vemete 10,5 milionovou zemi, teď tady máme navíc, řekněme, 200 000 běženců a vemete bytový fond v takovéto zemi a standard, který se považuje za normální, tak prostě 20 000 bytů nestačí ani na prostou obnovu. Takže pochopitelně, pokud vám roste poptávka, nabídka vám neroste, tak samozřejmě dochází k zvyšování ceny té příslušné komodity. No a jdeme dál. Na tuto situaci my jsme reagovali, jestli si vzpomínáte, tak postupně tedy došlo k vypnutí kurzového závazku, dostali jsme se do nějakého normálního režimu, kdy ta inflace už byla jaksi etablovaná na, řekněme, blízko toho našeho inflačního cíle a řekli jsme, že vlastně postupně budeme vracet úrokové sazby někam k normálu, protože samozřejmě předtím byly na nule, což rozhodně normál v normálních časech není. A také jsme tak začali činit. Takže postupně v tom období, tuším srpna 2017 až vlastně února 2020 jsme postupně zvyšovali úrokové sazby na nakonec, myslím, jsme skončili na 2,25, jestli se nepletu. Byli jsme jedni z mála v Evropě v té době, byli jsme dost jaksi raritou, ale prostě odpovídalo to naší situaci a připomínám, že jsme nikdy samozřejmě nepoužívali žádné typy kvantitativního uvolňování, pokud pominu specifikum kurzového závazku, což je svého druhu kvantitativní uvolňování. Toto pokračovalo až do toho února 2020, kdy přišel covid. Samozřejmě covid byl obrovský šok, povahy velmi pro nás neznámé, šok, který způsobil
který vznikl někde v zdravotnické oblasti. Moderní svět s něčím takovým neměl vlastně žádnou zkušenost. Nikdo jsme na začátku nevěděli, co to bude, jak to bude, jaké budou rozsahy, důsledky všech těchto věcí. Byl to prostě obrovský šok. Na to zareagovaly ty autority měnové, ale i fiskální, samozřejmě tím, že se snažili maximálně uvolnit ty podmínky v ekonomice, tak aby jakákoliv známka obnovy byla podpořena a abychom ten šok nějakým způsobem absorbovali a zvládli bez nějaké větší destrukce té ekonomiky a společnosti. Takže jsme vrátili sazby blízko nule na 0,25 a vývoj se analyzoval, co bude dál. Ukázalo se, že COVID není konec lidstva, že nějakým způsobem se s tím ta společnost moderní dokáže vypořádat. Samozřejmě všechno se to různě prodlužovalo, protahovalo. Ty poruchy, které vznikly z důvodu těch uzavírek, jsou samozřejmě hluboké. Oni se propsali do té globalizované, extrémně propojené ekonomiky velmi citelně a vidíme to vlastně dodnes. Vznikly tedy ty nákladové, postcovidové, covidové, těžko říct, co je post, prostě šoky, které vlastně vidíme dodnes. Dodnes vidíme nedostatek různých materiálů, komponent, přerušené dopravní a logistické toky, které samozřejmě v té globalizované ekonomice jsou velice, velice znát. Vede to k dílčím nerovnováhám na konkrétních trzích, logicky to vede posléze ke zdražování těchto věcí, protože když něco není, tak samozřejmě cena jde nahoru. My jsme ovšem velmi brzy, samozřejmě zejména díky našim kolegům z příslušných sekcí, zejména sekce měnové, tušili, že jestliže to není konec lidstva, tak se zase velmi brzy budeme vracet někam k tomu, co bylo předtím a že tady máme založeno na určité inflační tlaky už z té doby minulé, ty prostě nevymizely, ten šok covidový vlastně nespůsobil to, co se čekalo, to znamená nějakou hlubokou devastaci poptávky, zejména proto, že samozřejmě ta reakce fiskálních autorit, což nekritizuju vůbec, byla správná, v té době si myslím, to bylo na místě, mohla být možná i razantnější, v tom nevidím problém, byla prostě významná, neporovnatelně významnější než třeba v té krizi 2008-2010. Čili vlastně poptávka jako taková v té ekonomice neubyla, protože pokud se někde nevyplácely mzdy, tak se vyplácely nějaké náhrady těch mest. Pokud podnikatelé malí, střední nepodnikali, tak byli nějakým způsobem kompenzováni více či méně. Čili ta poptávka neubyla. Ubyla nám bohužel nabídka v důsledku těch poruch v řetězcích výrobních a obchodních, což samozřejmě dále přidalo tedy další určitou nálož inflační do toho, co už jsme tady někde měli a pomalu to začínalo probublávat před tím covidem. Ono to tak bývá, že ty věci se nějakým způsobem nabalují a akcelerují vzájemně. Další věc, která už bublala pod povrchem před tím covidem a covidu se urychlila, byly ceny energií. Tady podle mě, já jsem kandidát na ropáka, podle mě je to naprosto nedomyšlená, neuvážená evropská politika, já bych řekl, záchvatové dekarbonizace, kdy se řekne, že něco je výborný, třeba elektroauto, nikdo se nedívá na žádný studie, jaký to má náklady ekologický, na nějaký kobalty a jak tam těžejí ty chudáci černoši v čínském dole, někde v Kongu, ty drahé kovy, které prostě potom Číňan očistí, zabalí, pak je prodává nám a my se jako tváříme, jak je to ekologické. Tak to je jenom příklad. Prostě jestliže jsme si zavedli kvazi tržní daň na elektrickou energii vyráběnou z fosilních paliv, to znamená povolenku emisní,
Nechali jsme ji plavat takzvaně volně na trhu a teď ta daň si dělá sama, co chce. My ji vůbec neovládáme. Ona měla původně podle nějakých propočtů, když to malovali někde v Evropské komisi, v tu dobu stát asi 20 euro, nebo já nevím, a stojí 90. Tak samozřejmě nemůže elektrická energie stát tolik, co stála předtím. A to by asi nebyl takový problém, kdyby postupně zdražovala každý rok o 10%, čili pětkrát normální inflace třeba, ale jako jestliže něco začne zdražovat ze dne na den prostě o stovky procent, tak to je obrovský problém. To je prostě obrovský problém a je jasné, že se ta věc začne propisovat do toho cenového prostředí a zase mění prostě celou tu mapu té situace. No a k tomu všemu nám samozřejmě 24. února tohoto roku přibyla válka, to znamená ruská agrese na Ukrajině. To je samozřejmě další obrovský šok pro tu ekonomiku a tím pádem i pro cenovou hladinu, protože v našem případě to není ani tolik o těch přímých vývozních škodách, samozřejmě jsou, to je teď paušalizu jasný, že těch, kteří tam vyváželi, se to velmi dotklo, ale řekněme, že z hlediska makroekonomického naše vývozy do Ruska na Ukrajiny byly někde v řádu 2-3% celkového exportu, ale musíme si uvědomit, že řada našich podniků je výraznými subdodavateli německých exportérů, ti už mají velice významný objem, měli, pokud jde o vývozy do tohoto teritoria. Německá ekonomika je prostě velká a neuživí se pouze na evropském trhu, na tom EU trhu, myslím. A samozřejmě problém je potom zase zpětně na té straně nákladové, dovozové, to znamená obrovská nervozita na trhu s energiemi, jejich rychlé zdražování, dokonce fyzický nedostatek různých polotovarů a surovin z tohoto teritoria. Mě v životě předtím nenapadlo, že já nevím, 80-90% neonu se vyrábí na Ukrajině, světové produkce, a bez neonu nemůžete vyrábět, jak jsem si teda přečetl, čipy, mimo jiné, které samozřejmě potřebujete potom do všeho, od kávovaru až po roboty. A to je prostě problém. Takže to se k tomu přidává jako další taková inflační válečná prémie a to všechno dohromady bohužel tvoří ten neutěšený obraz, který dnes zažíváme. Role centrální banky je jasná, pečovat o cenovou stabilitu, nástroj, které má k dispozici v našem případě v malé otevřené ekonomice, primárně úrokové sazby, to je jako, řekněme, nástroj pro krizové použití kurz a samozřejmě případně některé další nástroje, ale které už spíše hrají roli nějakého dolaďování té situace. Debata o externí nákladové povaze té inflace a domácí byla zajímavá tak do nedávna, kdy jsme evidentně ještě mohli dost silně se silným přesvědčením tvrdit, že máme více méně ukotvená inflační očekávání. To je takový zvláštní pojem ekonomů, na který si nelze šáhnout, ale existuje. To jsou i ve fyzice takové věci, na které si nešáhnete a existují. Je to prokázáno různými dokonce pokusy. A tohle je taky prokázáno jak empirií, tak teorií. A v momentě, kdy se vám ta inflační očekávání odpoutají od té hladiny plus minus nějaké cenové stability 2-3%, řekněme, tak začíná být problém s jakýmkoliv růstem cen. Protože, jednoduchý příklad, my vidíme z poslední doby, všude, kde to jde, tak podniky bez pardonu promítají zvýšené náklady do svých výstupů. Všude, kde to jde. A ono se zdá, že v tom souhrnu v ekonomice to zatím docela šlo. Ono už to postupně nepůjde, ale zatím to docela šlo a to je velká část té naší inflace, kdy ty podniky prostě už nevěří tomu, že se ta inflace rychle vrátí do koridoru té cenové stability
a v podstatě si vytvářejí určité jištění v tom čase před sebou, aby se jejich finanční situace nějakým dramatickým způsobem nezhoršila. Tohle není normativní jako konstatování, já jim to nevyčítám, to je prostě logické chování, ale já musím tu situaci se snažit nějakým objektivním způsobem hodnotit a vím, že pro mě jako centrálního bankéře je klíčové prostě vrátit to přesvědčení, že se ta inflace vrátí po čase tam, kam patří, do hry. Jo, já nemohu rezignovat na to, že řeknu, tak ono se to přežene a uvidíme, jak to dopadne. Protože to, že se to přežene, znamená, že se to jakýmsi způsobem zabuduje do té mysli těch ekonomických agentů, počínaje domácnostmi, podniky, institucemi, vládami. Všichni budou nějakým způsobem kalkulovat s nějakou inflační přirážkou a s takovou inflací se pak bojuje velice těžko. A my už jsme bohužel na hraně této situace. Nejsme, to zase nemluvím jenom o Česku, jo? Tahle ta situace je všeobecně podobná i v jiných zemích. Já jsem byl teď poslední víkend na setkání guvernéru po 2 letech také ve fyzické formě v Basileji v Bance pro mezinárodní platby a byl jsem, musím říct, hodně překvapen a mě už tak něco nepřekvapí, jak dramatický obrat myšlení jsem tam zažil. Jo. Do té doby na těch různých videokonferencích jsem slyšel hodně takové ty, to je transitivní záležitost, nákladová, to nějak přejde a nějak to ustojíme. A dneska jsem slyšel, vlak se rozjel a bude těžké ho zastavit. Jo. A to jsem slyšel od lidí z eurozóny, z Ameriky, z Austrálie, z Kanady, částečně i z rozvojového světa. Takže ta věc je vážná, centrální banka nemůže na ní podle mého názoru rezignovat, protože už se skutečně ty věci promítají do toho uvažování a tam prostě mohou na dlouhou dobu zakořenit a to my nemůžeme připustit jenom tak jako bez odporu. My musíme tlačit na tu ekonomiku, my ji musíme schlazovat. Prostě ten boj s inflací není bezbolestný. To je jako když přijdete k doktorovi a dostanete nějakou nepříjemnou diagnózu, tak vám asi žádný doktor neřekne, to je v pohodě, my vám vybereme tady půlku břicha, budete, to ani nebudete vědět a ráno poběžíte do tělocvičny. To prostě, ta terapie není bezbolestná, samozřejmě, že není. Bolí někoho více, někoho méně. My jsme ve zvláštní situaci, toto není krize, já často slyším pořád nějakou krizi, toto není krize typu poptávka se nějakým způsobem ztratila, není komu prodávat, jsou plné sklady, nikdo to nechce, ceny jdou dolů, musíme se vrátit na nějakou nižší rovnováhu. To je zvláštní krize, skutečně vyvolaná směsí všech těch okolností, o kterých jsem mluvil. Vidíme vlastně do teďka, až asi to začne se měnit. Předpokládáme to v nejbližších kvartálech. Ale vlastně vidíme souhrnu v té podnikové sféře spíše situaci, že podniky říkají, my bychom prodali ještě víc, než prodáme teď. My nemáme materiál, nemáme lidi. Jo? Čili to není typická krize, kterou známe z historie, opakovaně. To je prostě skutečně nějaká zvláštní porucha. Jejíž součástí ovšem je ta inflační nálož, která má různé kořeny. U nás teda částečně i ty domácí, samozřejmě významně ty takzvané externí nákladové, které nakonec vidíme v celém světě. A bez úsilí těch centrálních bank, ve kterém my si myslím, jsme až tak rozhodně nezaostávali a nezaostáváme, ale ono bude následovat i u jiných centrálních bank, už to vidíme u Fedu, vidíme to u některých jiných, se nepodaří ta záležitost zvládnout za přiměřeném čase a přiměřených nákladů. Tak, já jsem říkal, že to bude pár slov, takže se to tak stalo samozřejmě, jako obvykle, omlouvám se, ale snad jsem vyvolal dost otázek a možných reakcí, takže děkuji vám za pozornost.
Já jsem si jistá, že pan guvernér vyvolal spoustu otázek, protože už je posíláte, takže skutečně budeme mít hodně o čem diskutovat. A hlavně naznačil, co všechno vstupuje do té hry a v čem všem musí uvažovat centrální bankéři ve chvíli, kdy sledují ten svůj cíl cenové stability. My tady máme Danu Hájkovou, ještě jednou tedy můžu představit naše panelisty, vezmu to tentokrát pro vás zprava, zase se trošku natočit, Lukáš Režný tady z fakulty, Dana Hájková z ČNB, Jakub Seidler z České bankovní asociace a Jiří Hlavatý, textil Kajuta, tady lokální, ale samozřejmě celosvětový význam. Mířím za Danou Hájkovou. Jak je dnes těžké dělat analýzy, které jsou podkladem pro bankovní radu, pro jejich rozhodování? Co všechno vstupuje do hry, jak je těžké predikovat? Děkuju za otázku. Pan guvernér tady nastínil, jak ta situace je nyní komplexní a velmi složitá. Tak prognózy České národní banky primárně vycházejí z dat z toho, jak čteme to, co se děje aktuálně v ekonomice české a v zahraniční. Protože česká ekonomika je otevřená ekonomika, tak ty zahraniční vstupy jsou významným podkladem pro to naše uvažování. To znamená, vidíme, a co se děje na zahraničním poli z hlediska ekonomického vývoje, cenového vývoje i vlastně k čemu se chystají centrální banky. A potom klíčové je také, jak samozřejmě čteme tu domácí ekonomiku. Tam vlastně v současné době vidíme právě to, že české firmy čelí obrovskému růstu nákladů a komplikacím při výrobě i při exportu, vůbec při logistice a zároveň čelí velké poptávce, jak na té mezi sektorové úrovni, tak poptávce od toho sektoru domácností. Takže to je taky významný vliv, který musíme rozklíčovat. A v současné době vlastně prošli jsme covidovým šokem, teď nyní čelíme šoku způsobenému tomu válečnému konfliktu s výraznou nejistotou. Ta nejistota i při tom covidovém šoku i teď vlastně spočívá významně v tom, jak to, co se děje, se propíše do té poptávkové strany. Jestli prostě útlum ekonomiky dopadne na poptávku, anebo jestli poptávka zůstane nějakým způsobem vysoko. To se vlastně nakonec, když vidíme ex post, jak se vyvíjel covidový šok, tak tam nedošlo k takovému útlumu poptávky, jak se na začátku uvažovalo. To znamená, že ten šok potom byl daleko více inflační, než se na začátku uvažovalo. Teď, co se týká toho válečného vývoje, tak tam zase vidíme obrovskou nejistotu a ta nejistota už se dotýká právě i u domácností otázky rozhodnutí spoření, útrata a u firem ohledně investic. Takže klíčové je, jak my přečteme tuto celkovou situaci a jak vyhodnotíme to aktuální inflační prostředí, potom, jak dobré máme predikce toho, co se bude dít do budoucna. A z toho vlastně vyvodíme, jak se podle našeho názoru bude vyvíjet inflace, co budou ty hlavní faktory, které budou na inflaci působit a od toho se odvíjí vlastně reakce, konzistentní reakce měnové politiky pro to, aby na horizontu měnové politiky dostala inflaci k cíli. A tím, že vlastně v současné době je plno nejistot právě i co se týká ohodnocení toho aktuálního, té aktuální situace, tak těch výhledů, tak je to extrémně složité.
modely, které byly, tak možná nefungují tak přesně, jak jsme byli zvyklí. Třeba Jakub Seidler, který má také za sebou historii v ČNB, teď dělá analýzy v České bankovní asociaci. Před týdnem po zveřejnění inflace za duben prohlásil, překonání 15% hranice je hotová věc pro letošní rok, tak opět zvyšujeme odhad inflace směrem ke 14%. Co situaci mění oproti těm původním predikcím nejvíc? Já se můžu vrátit k tomu, co říkala Dana, a jednoduše to zkrátit. Jakékoliv predikce v tuhle chvíli jsou za trest. Jo, protože ta nejistota je tak obrovská, tak mimořádná a můžete mít jakoukoliv snahu vzít všechny informace a udělat nějakou predikci a během týdne se opět udá něco ve světové ekonomice, geopolitice a vlastně celá predikce je špatně. Vidíme to i na inflaci, kterou postupně přehodnocujeme pořád nahoru a ta čísla nás pořád překvapují. Už vlastně někteří kolegové moji ještě z ING, kteří odhadují v tuhle chvíli třeba informace pro Polsko, tak už prostě jenom říkají, očekáváme, že tam bude inflace v druhé polovině roku mezi 15% a 20%, protože nemá cenu se snažit odhadnout jedno konkrétní číslo, protože stejně vidíme na těch předešlých měsících, že se to v této mimořádné situaci úplně nedaří. Takže to, že nás inflace opět překvapila, to je jasné. Bohužel nás znovu překvapily i třeba ceny výrobců, které byly zveřejněny nyní v pondělí za duben. Tam byl obrovský nárůst cen v zemědělských cenách, takže vlastně ten tlak na ceny potravin znovu půjde nahoru, takže to, když jsme teďka viděli v dubnu v těch konečných spotřebitelských cenách, že ceny potravin jdou o 11% meziročně, tak samozřejmě ty poslední ceny výrobců naznačují, že ten tlak na růst cen potravin bude v druhé polovině roku dále sílit, takže rozhodně nejsme s těmi cenami za vrcholem a bohužel takovýchto rizik je prostě celá řada, hlavně energetika, kterou zmiňoval i pan guvernér, ta z mého pohledu bude dalším velkým proinflačním faktorem, pokud se minimálně nezmění ta situace na tom globálním trhu, protože v tuto chvíli už rostou i ty ceny kontraktů, jak elektřiny, tak pro plyn, i pro ty další roky, celý rok 23, 24, už to není jenom o těch vysokých spotových cenách současných, ale už je to i o tom, že prostě trh i díky vlastně nejistotě spojené prostě se vztahy s Ruskem, tak předpokládá, že ty ceny energií prostě zůstanou delší dobu vysoké a to už je potom věc, která prostě dříve či později dopadne výrazně na podniky jak domácnosti a je to další proinflační riziko třeba do příštího roku ještě. Takže bohužel, jak říkám, v tuhle chvíli ta nejistota těch predikcí je obrovská a asi bychom nakonec se měli vyvarovat právě nějakým odhadům typu bude to 13% za celý rok nebo 14%, protože nakonec nás to zase překvapí. To je docela zajímavé slyšet, protože jeden z dotazů, který přišel a který už za chvíli položím panu guvernérovi od Radovana Vávry, míří na to, jestli by třeba jako nebylo na místě dát predikci na 18 měsíců, aby podniky věděly, s čím počítat. Ale pane Hlavatý, vy už kroutíte hlavou, už loni byl obrovský dopad na průmyslové podniky, teď ten nárůst v energiích je mnohonásobně vyšší. Jak vy fungujete? Pro vás to není jen číslo odhadu, co poroste. Pro vás to je skutečně třeba ve vašem příkladě zastavení investic do nové výroby, protože prostě vlastně vůbec nevíte, co bude. Dobrý den. Já nejdřív bych řekl něco o té jutě. Dvě, tři věty mě dovolte. Protože právě 1.5.1992 byla založena Juta akciová společnost, takže my jsme teďka měli 1.5. výročí. Máme dneska, v loňském roce jsme se pohybovali kolem 9 miliard obratu, máme 2300 lidí a jak tady bylo už řečeno, vyvážíme do celého světa, od Austrálie, Kanady, Ameriky, prostě samozřejmě do všech zemí Evropské unie. Mně se tady líbilo ta slovo, jako, že to je za trest dneska jako říkat tady o tom, a jaký bude odhad a tohle všechno. My vlastně s inflací jako takovou tou košovou se prakticky nezabýváme se s ní. A když se s ní zabýváme, tak to je jenom pro nás hledisko, který má úzkou návaznost na mzdy lidem. Jo. Jinak ne. Jinak máme tu inflaci, jak se říká, tu inflaci výrobní. Jo. Diskuze, které se tady vedou a které jsem si četl, jo, jestli je inflace dovezená, inflace poptávková, inflace nákladová, jo. Já to bych řekl, to je spíš takové filozofování, aspoň pro nás ve výrobě dneska. Jo.
Já, tady pan guvernér to řekl naprosto jasně. Jo. Rozhodující je poptávka. Poptávka prostě žene ty ceny. A s tou poptávkou, aby ta poptávka nehnala ty ceny stále nahoru, no tak se musí zdražit peníze. Tady jinou volbu v tyhle ty fázi nenajdeme. Jo. Já to takhle osobně vidím nejenom já, ale vidíme to u nás jako v managementu. Vracím se zpátky k tomu rozdávání těch peněz, vracím se k tomu, kdo byl ve vládě, kdo stále tam tlačil ty peníze, aby se rozdávali. Tak jsme se dostali dneska do tyhle ty situace. Jo? Poptávka je velká, lidi mají stále dostatek peněz na to a pak samozřejmě nenutí to výrobce nebo obchodníky, aby snižovali ceny. Takový ty akce, který teďka jsem poslouchal někde, že se budou kontrolovat marže, jo, jestli ty marže nemají vysoký a jaký je mají, jo, to přece nikam nevede, jo. Je přece zisk by měl být nějaký přijatelný zisk a jestli je to 10 nebo 15%, dneska vidíme, že pokud bychom měli kontrolovat marže, tak bychom je kontrolovali u těch obrovských nadnárodních společností, kde jsou obrovský marže. Takže my jenom k tomuhle tomu dotazu, který se týkal, jak se s tím vyrovnáváme, já vám řeknu jenom takový jednoduchý příklad. My máme třeba 130 tisíc megawatt hodin za rok spotřebu. 200 milionů v průměru ročně platili za energii. V prvním pololetí loňského roku 50 euro za megawatt hodinu. Bezvadný. Teďka máme spočítáno, že bychom letos měli zaplatit 800 milionů. Ještě jednou, řekl jsem 200 milionů, teď se bavíme o 800 milionech. Když jsme platili 50 euro za megawatt hodinu v prvním pololetí loňského roku, tak letos v březnu, myslím, že to bylo 26. března, dobře, že sedíte všichni, 495 euro za megawatt hodinu ve středu jsme platili, což je desetinásobek, to není o 20% zvýšení ceny, o 100, o 200. Automaticky dneska to běží, proti těm 50 euro máme průměr nějakých 230, 240, 200, takže jste na čem? 200 děleno, jste 400%. Energie je to 400%, ale to je energie, pak jsou suroviny, samozřejmě. Kde končí, já se vždycky ptám, jsem dělal nějaký rozhovor do Seznamu a tam jsem se ptal, kde končí ty naše peníze? Když jsme za čtvrtý kvartál loňského roku zaplatili o 100 milionů korun víc, v prvním kvartále o 100 milionů. 100 milionů korun byly připraveny pro lidi, pro těch 2300 lidí, dělalo to zhruba asi 2300 korun na pracovníka na měsíc. 2300 korun za rok, zhruba 100 milionů korun. Kdo nám sebral ty peníze? Jak je to možný, když se tam vlastně nic nezdražilo? Jak funguje tamhle nějaká burza v Lipsku? Kdo to reguluje? Je tam regulace? Není tam regulace? Vždyť to je, já to řeknu to slovo, vždyť je to paskvil doslova. Jo. Proč například, a nemluví se o tom, jak je možný, že za měsíc březen my jsme měli průměr 240 euro za megawatt hodinu a Polsku měli 120 průměr za megawatt hodinu. To ani nevíte, pane guvernére. Jak je možný, že březnu průměrná cena ve Finsku byla 88 a tady byla 240. Takže pak samozřejmě, když tam máte, je to odvětví o odvětví. Některému odvětví se daří, jinému se nedaří. Někdo má tu poptávku po tom zboží a může držet ceny vysoko a může to promítnout do těch svých cen. Kdo je vítěz dneska? No vítěz je ten, který dokáže promítnout tyto vyšší náklady do cen a další je vítěz, který měl, dokázal si chytře jak zafixovat elektrickou energii v tom roce 2021 nebo v roce 2022. A takový případy samozřejmě jsou. Takže tady platí, tady všichni jsme jednotní v Evropské unii. No a my máme konkurenci největší v Polsku, to má řada výrobců, oni mají poloviční cenu za energii, protože v řadě zemí dochází k určitý regulaci ty elektrické energie. Bohužel v České republice to není, takže s tím bojujeme, jsme nervózní, platí to, co vy jste tady řekl, že to je za trest. U nás je to o tom, že žádný prognózy, žádný vize, žádný plány a žijeme ze dne na den. No a tak jsme si na to zvykli, tak co, dva obědy nesníme, ne, jo, tak to takhle máme a staráme se dál o lidi, aby nám to s lidma hlavně fungovalo, protože lidi nejsou a lidi je největší bohatství, které firmy mají, no. Takže z mé strany nebo z naší strany jako vyvarovat se nějakým prognozům a chtít na někom, jak to bude vypadat za půl roku. Ale tady ta cesta podle mě, kterou vlastně razí a kterou jde, stávající bankovní rada je cesta podle nás správná, aby se zdražily prostě peníze, iž když tam může být určitý dopad, samozřejmě nepřijde vyvídatelný do té ekonomiky toho státu. Jo. To tam může být.
pohled z průmyslu, díky za něj. Ještě než dám slovo panu guvernérovi, tak mě zajímá pohled z akademické sféry, protože já jsem si na začátku tak trochu myslela, že konečně takový přednášející ekonomie může ukazovat na skutečném dění, co to je ta cenová stabilita, co to je ta inflace. Ukazuje to studentům, kteří zažili prakticky jenom spíš tu deflaci, protože v době, kdy předtím byla inflace, ještě ceny nevnímali. Ale teď teda tady něco vystřelí. Tak je to dobrá doba, nebo naopak jim tedy vlastně říkáte tak, tady vidíte příklad inflace, ale zároveň vidíte, že taková ta monetární politika vlastně vůbec není jednoduchá, abych vám vysvětlil, jak funguje, protože zvyšujeme sazby, ceny jdou nahoru, protože najednou do toho pořád vstupují další a další tlaky. Jak se dnes učí ekonomie? Děkuju za dotaz. Rozhodně bohatství příkladů v současné době je až teda neuvěřitelné. Nejsou to příklady, které by nás těšily, samozřejmě. Ale přesně to, co všechno už tady padlo od diskutujících. K tomu ještě jedna myšlenka, protože tlačí nás teda teď hlavně ceny energií, tak samozřejmě jsou tam regulatorní, můžeme říct problémy, nebo zkrátka to regulatorní nastavení v Evropské unii je nějaké. A takový hezký příklad je třeba původně nizozemská firma Royal Dutch Shell, která už dnes není Royal, protože musela opustit Nizozemí, neb tam byla odsouzena teda k tomu, že musí snížit emise CO2 ještě o více, než plánovala, načež oni reagovali tím, že to není možné, přesunuli se do Velké Británie a teď ten plyn tedy bychom velmi rádi, že jo, z jiných zdrojů, byť jsou problémy i infrastrukturní. Takže příkladů je spousta na straně regulatorní, ale i bohužel na straně teda samozřejmě těch vstupů, s kterými centrální banky toho a příliš mnoho udělat, zdá se, nemůžou. Ano, když jsme slyšeli třeba to, že z emisních povolenek se stal spíš nástroj spekulantů, možná v mnohem, než ten nástroj tlačící firmy k nějakému jinému chování, tak to je jen jeden z příkladů. Já jsem slibovala onu otázku, nicméně tady pak podporujete mnoho z vás jiné ještě dotazy, ale přeci jen položím tu. Radovan Vávra říká, bylo by skvělé, kdyby nové vedení ČNB představilo plán na příštích 18 měsíců. Biznis fakt potřebuje plánovat. Jak je to s prognózou na 18 měsíců dopředu? Tak já nevím, jestli já budu opakovat, to už tady zaznělo od kolegů, tak my samozřejmě jsme nikdy nerezignovali na náš standardní cyklus analýzy a prognózy pro potřeby měnového rozhodování. Nicméně, jak říkala paní kolegyně, všude je vždycky jaksi disclaimer, který říká, že je spousta nejistot a rizik. Tady jenom si zahraju na akademika. Nejistota a riziko není totéž. Riziko je něco, co můžeme měřit. Tam máme nějaké rozdělení pravděpodobnostní a tak dále. A řekněme, že nějakou mírou v té pravděpodobnosti to umíme nějak odhadnout. Nejistota je něco, co se ani nemusí stát rizikem, ale může se stát rizikem a nevíme, jak velkým. Takže bohužel máme tam tyto faktory, které vždycky říkají, to platí za těchto předpokladů. Jo. A jak říkali tady všichni, ty předpoklady se mění ze dne na den. Prostě my nevíme, co se stane v politice, geopolitice, co rozhodne někde nějaká vláda regulatorně ze dne na den. Takže ano, my děláme pořád náš výhled zhruba na těch 12 až 18 měsíců, to na tom se nic nemění, my ho děláme, ale říkáme, platí to za těchto předpokladů a je tam tolik a tolik, nebo mnoho nejistot a tato rizika. Jo, takže já myslím, že pan Vávra bude uspokojen, já věřím, že na tom se nic nezmění, ale že by to něco změnilo na bezpečnosti, plánování, fungování firem, to se obávám, že není v moci, centrální banka není státní plánovací komise, ani ta nevěděla často, to můžu říct osobní zkušenosti, co tam jako se objeví, jestli se nějaké traktory v Bělorusku vyrobí nebo ne a bude jich v té bilanci dost, které si objednali naši zemědělci. Takže tolik. Díky.
Myslím si, že vidíte všichni ten dotaz, který zajímá všechny velmi. Je to dotaz, který se mi bude hodit i do druhé sekce. Tímto prosím, schovejte mi ho i do druhého panelu, ale přeci jen, Jakube, na vás. Ten dotaz, proč, když úroková sazba je 5¾%, to je tady velmi krátce, ale je tam. Banky úročí aktuálně maximálně 4%. Je to tím, že tvoří oligopol? Pomohlo by tomu CBDC? To je ta část, kterou si nechám na druhou část. Jo, samozřejmě to je otázkou, já si to interpretuju tak, že bohužel na tom produktu vklady nepanuje úplně tak velká konkurence, že by řada domácností byla natolik citlivá na ty úrokové sazby a okamžitě měnila prostě vklady do té banky, která nabízí ty největší úroky. Zároveň se tam trochu promítá i to opatření ČNB z let 2013 až 17 kurzový závazek, kdy jsme vlastně vytvořili přes 2000 miliard nových korun, který v tom systému pořád je. To znamená, že ten systém má poměrně hodně likvidity a ty banky nemají takovou potřebu soutěžit o ty vklady, ale na druhou stranu, díky tomu, že ty vklady obecně představují pro ně menší náklad financování, tak i díky tomu pravděpodobně nemusí tolik zvyšovat úrokové sazby na těch úvěrových produktech, například na hypotékách, které by na to, jak v tuhle chvíli vypadá třeba struktura úrokových sazeb v ekonomice, tak by i ty hypoteční sazby měly být patrně trochu výš, ale banky tam provádí určité, dejme tomu, rozhodnutí, že z toho ziskového produktu vklady budou trochu dotovat produkt hypotéky, který je naopak velice konkurenční na tom trhu. Takže ono to vlastně z pohledu měnové politiky a centrální banky je možná trochu právě nepříjemné, protože to snižuje tu transmisi té měnové politiky, kdy se centrální banka snaží vlastně ty úrokové sazby v té ekonomice zvyšovat a ono to díky vlastně tomuto mechanismu třeba nefunguje tolik, jak by si ČNB přála. To jsem čekala, jestli řeknete, protože jinak bych se na to zeptala, jestli právě ten transmisní mechanismus, ten skutečný dopad do ekonomiky není limitovaný tím, jak s tím pak zachází komerční banky jako takové. Určitě to je ruku v ruce, tam to patří dohromady a vlastně často se velice, to je taková třeba odbočka, ale pořád se tady diskutovalo o tom, jak rostou vklady v tom sektoru a kolik těch domácností mají jako navíc těch úspor a málo kdo řekl to B, že vklady v tom sektoru jsou přímo navázány na úvěry. To znamená, když si domácnost vezme hypotéku nebo spotřební úvěr a zaplatí tím, tak to někomu skončí na vkladech nějaké firmě nebo jiné domácnosti, takže vklady a úvěry jsou velice provázané a to, že vám roste v ekonomice jenom vklady, neznamená, že to jsou jako úspory těch domácností, které můžou jednoduše utrácet. Ono to jsou totiž i dluhy. Jo? Takže vlastně často takové zjednodušené analýzy toho typu domácnosti mají tolik více vkladů během covidu, můžou je všechny skokově utratit, tak nejsou úplně tak jednoduché, protože ten systém je propojen. Takže určitě komerční banky a ČNB, to je velice propojená nádoba i co se týče vlastně toho boje s inflací. Díky. Přišel dotaz, který já už jsem včera naznačovala Daně Hájkové, že by mě samotnou zajímalo, ale vím, že ta odpověď není úplně jednoznačná. Tak tedy lze odhadnout, jaká by byla aktuální inflace. Pokud by Česká národní banka nezvyšovala základní úrokovou sazbu, tedy zůstala by na úrovni 0,25%. Tady možná i proto, že viděla jsem kroucení hlavou ve chvíli na ten transmisní mechanismus, takže to tak jako spojím tyto dvě otázky. Tak já začnu teda tím dříve položeným dotazem. Tak nyní jsme na 5,75% oboru v dvoutýdenní repo sazbě. Kdyby tato sazba zůstala na 0,25, tak to by představovalo výrazně extrémně uvolněnou měnovou politiku tady v tomto velmi výrazně inflačním prostředí. Takže my našima modelama bychom to teoreticky mohli odhadnout. Ale jakýkoliv model je postaven na nějaké minulé zkušenosti, jak ekonomika funguje a jak vlastně to protáhne do budoucna. A na stabilitě těch předpokladů a na stabilitě těch základních prostě
tezí nebo těch zákonů, které platí. To znamená, že měnová politika udělá to, co má, aby právě krotila inflaci, aby dostala inflaci na inflační cíl. Toto by vlastně nebylo splněno. To by byl jeden zásadní rozdíl v té situaci. To znamená, jakýkoliv odhad naším modelem takové situace na stabilitu sazeb od polovin minulého roku doteď by byl naprosto mimo. Jo? Můžeme se podívat, prostě inflace by byla vysoká, kurz by byl slabší, ten by ještě přeživil vyšší inflaci. A co by přeživilo inflaci výrazně, bylo to právě nedůvěra veřejnosti v centrální banku a v její schopnost vrátit inflaci na inflační cíl. A vlastně všichni by museli realisticky začít počítat s tím, že do svých požadavků budoucích, do své cenotvorby musí vložit daleko větší růst cen, než prostě s tím počítali v minulosti, a bylo by to poměrně velký chaos. Pokud chceme nějaký konkrétní příklad, můžeme se podívat na Turecko, který vlastně tento experiment udělalo. Před rokem 17% inflace, dnes 70% inflace, a na podzim, myslím, místo toho, aby zvyšovali, tak naopak snižovali úrokovou sazbu, ale jsou na 14%, tedy ještě, abychom to jenom porovnali s námi. Takže asi takto. Jako blíže to může někdo zkusit odhadnout, ale myslím si, že to bude velmi složitý ekonometrický nebo modelovací oříšek. Do toho vstoupit? Rozhodně. Bude to vždycky spekulace, jak říká Dana, nemá cenu podle mě se tím jako hluboce zabývat ekonometricky, ale určitě jako cvičení to může být zajímavé. Podnět pro Lukáše Režné. Už to tady zaznělo, já už jsem skoro emeritní guvernér, já si můžu dovolit spekulovat. Podle mě by byla inflace někde mezi 25-25% minimálně. Musíme si uvědomit, že především to, co už taky Dana řekla, kurz by byl úplně někde jinde. Jo, to kurz by byl 30 korun za euro, ne 25. A to samozřejmě se u našeho typu ekonomiky velice rychle promítá do inflace. Takže to jsou iluze, prostě, které nevím, jestli někdo tomu věří, tak samozřejmě proč ne, ale skutečně existují reálné experimenty, jeden tady byl uveden, ale máme tady i, vždycky je to hrubé porovnání, každá ta ekonomika je jiná, ale já nevím, myslím, že Estonsko je 19%, jo? A to je relativně velmi stabilizovaná ekonomika eurozóny, jo? Tak to je takový malý modelový příklad třeba. Jo? Tam možná nemají takový přetlak na trhu práce, jako máme my, no, ale mají tu sazbu na té nule, tak ty mají 20. No a my bychom, oni nemají kurz, nemají problém s kurzem, my bychom měli kurz 30, takže bychom měli v pohodě 25% tuto chvíli. Pan Hlavatý polkl, když slyšel tu jako predikci, že by to bylo 25. No, tak to je to spekulace moje. Je to spekulace, a já ještě bych k tomu možná dodal to, že když jste pak říkal, že by ten kurz byl třeba kolem 30, jo. Takže tam samozřejmě je to pro ty vývozce něco fantastického za 30 euro, když vyvezete, že jo, a dostanete 30 korun za každý euro. My máme ty vývozy asi 85%, z toho 80% bude v eurech, tak je to 7,2 miliardy korun vývozu. No a teďka s těma počtama bychom za to dostali o 20% víc. Ano. Že jo? Na druhou stranu samozřejmě, že jsou tady vstupy, takže protože ty hlavní suroviny, my máme polyolefiny, to je polypropylen, polyetylen, takže tam by se to samozřejmě, my to kupujeme v eurech, protože jediná věc, jak zabránit nebo jak aspoň vyvolat trošku stabilitu ve firmě, která vyváží a inkasuje dolary, inkasuje eura a samozřejmě pracuje ještě na tom domácím trhu, tak jediná věc, do čeho jsme se pustili před mnoho lety, když ještě euro bylo 35, tak jsme si řekli, my to musíme mít vyvážený. To znamená, že my nesmíme být závislí na tom kurzu, jaký je. To znamená, že nebudeme směňovat žádný eura do korun. To znamená, ta naše síla v České republice musí být natolik silná, naše prodeje v inkasování korun, abychom pokryli výdaje v korunách.
zase. Jo. Ale protože to takhle samozřejmě nejsme schopni tohle pokrýt, no tak máme většinu, když to řeknu, těch nákupů jako takových surovin, dneska energii, všechno to máme v eurech. Takže ten kurz není pro nás jako rozhodující, ale těch 30 korun, pane, to by teda... Já jsem se chtěla zeptat, jakožto výrazný exportér, ale zároveň závislý na dodávkách surovin. Určitě, tak co je u vás jako ta lepší volba? Silná koruna? Nebo vysoké úrokové sazby? Protože samozřejmě druhým nástrojem, o kterém se zmínil taky guvernér, ovlivňování té cenové stability a vlivu na inflace, je kurz, který když by posiloval, tak může pomáhat snižovat zejména tu dováženou inflaci v cenách surovin. Rozumím. Pokud bychom si, je těžký zase, jako v každém období bychom třeba volili něco jiného, jo, podle toho, jaký je vývoj třeba na těch trzích a jak se nám daří s prodejem. Jo. Já jako osobně se vždycky jsem se, ještě když jsem byl v Senátu, tak byly tam ty pokusy o to, furt jako budeme mít euro a všechno, že okolo toho. Já jsem říkal, že určitě silnou korunu, jo, to jako za ní jsem vždycky jako bojoval a pak jsem vždycky říkal to, že když půjdeme do toho eura, tak musíme mít tu korunu teda sakramentsky silnou, jo. Ne s nějakýma 35, 30 korunama, ale jít s nějakýma třeba 18, jo. Jo, když budeme mít korunu, tak pak jako do toho eura jako jít, jo. Takže pro nás ty vysoké úrokové sazby souvisejí bezprostředně s cash flow. Souvisejí s tím, jak jsou firmy zadlužené, jo. My jsme hodně shromažďovali to cash flow z minulého období, takže něco máme, ale hodně jsme toho teďka samozřejmě utratili. Takže víc nás pálí to, abychom měli levnější zdroje surovin, protože těch surovin je nedostatek jako obecně, abychom měli jako na tuhle výrobu, ale já spíš, protože ta silná koruna taky reprezentuje Českou republiku, jestli to říkám dobře. Jo? A takový ty představy o tom, že my jsme stále, máme nízký mzdy proti Německu a západním zemím a je potřeba teda přidávat na těch mzdách, aby jsme je těmi mzdy dohnali, tam je jedna obrovská překážka v tom. A to si, že ti, kteří stále tlačí na ty mzdy, neuvědomují, že made in Germany, made in Switzerland nebo Swiss, made in France, je úplně něco jiného než made in Czech Republic. Já často říkám made in Czechoslovakia, abych tomu trošku jako pomohl, ty velikosti ty země. A vám můžu říct tady spousty příkladů takových, protože za to zboží made in Germany zaplatíte víc, než za made in Czech. A to je o respektu k České republice. A tohle by mohl být jedna drobnost, která by pomohla k tomu respektu, že já nevím, ten kurz bude, já nevím, 22, 23, to už je jedno, jo. Ale je to o tom, aby Česká republika získala větší respekt a byly západní země připraveny zaplatit za naše zboží, to, co platí. Rychlej příklad takový, měli jsme teďka nedávno návštěvu minulý týden, a byl Němec a vypravuje mě, jak tohle to vyrábí a vyrábí to v Německu a kousek za hranicema to vyrábí, stejný zboží vyrábí ve Švýcarsku a já mu říkám, no tak když přece v Německu máte menší náklady, ne? Tak proč to nevyrábíte v tom Německu všechno, když to máte ještě kousek od hranic? A on vám na to jednoduše odpověděl. Tady mám napsáno Made in Switzerland nebo Swiss a zákazníci jsou připraveni za toto zboží, které bylo vyrobeno ve Švýcarsku, víc zaplatit. Takže já ty vyšší náklady, které tam mám provozené, jenom mzdy, všechno ostatní, mě zaplatí ten zákazník. Ano, s tím souvisí, myslím, s tím, co jste zmiňoval, teď ne s tím Made in Swiss, ale silná koruna versus euro, otázka od Dominika Pošmury. A myslím si, že ji položím třeba Lukáši Režnému, protože ten se tady naznačoval, že by možná zareagoval i na to, co zaznělo, tak to třeba s tím spojí. Je pro současnou inflační situaci přijetí eura možným řešením? No, vzhledem i k tomu, co dělá nebo nedělá Evropská centrální banka, která zatím příliš mnoho, dá se říci, toho neudělala. I na americký Fed se snesla na kritiky, ale ten už reagoval teda dvakrát. Takže já bych spíš u přijetí eura viděl ta negativa, která jsou představována tím nevyváženým stavem ekonomickým té,
toho evropského měnového prostoru, kdy teď tlak na země typu Řecko, tedy Itálie a Španělsko, na tu jejich fiskální situaci by mohl být vysoký, takže... Taky víme, že ECB právě kvůli těmto zemím vlastně má jiný pohled na zvyšování úrokových sazeb než třeba Česká národní banka, která neváhala, ale teď také čeká, jaký vliv bude přeci jen rozhodnutí ECB mít na českou korunu, kdy se ztratí ten úrokový diferenciál eurozóny a české měny. Máme tady celou řadu dotazů od vás a krátí se nám čas. Tak teď přemýšlím, že to prostě zkusím vzít postupně a vezmeme to stručnými odpověďmi, abychom pokud možno odpověděli vám všem. Některé dotazy velmi souvisí, velmi často jsou o tom, kam až může jít úroková sazba v Česku. A jestli třeba, spojím to tady, jestli třeba není v takovéhle době prostor i pro dvouciferné úroky, tak začnu těmi úrokovými sazbami. Kam až? To jsou ty predikce za trest. Jako musí ta sazba nějakým způsobem reflektovat tu realitu toho vývoje. Bohužel v té realitě jsme neustále překvapováni nahoru v tuto chvíli, čili žádný limit, jako nějaké tabu prostě neexistuje. Samozřejmě při každém tom rozhodování my velice vážíme všechny další okolnosti, které to má, ekonomické rozhodování, ať už podniku, ale i na té makroúrovni je vždycky o nějaké rovnováze, o nějakém vybalancování těch, řekněme, souvislostí, nebo je chcete-li pozitiv, negativ, ale ono záleží, z které strany se na to a kdo dívá, že jo? Takže proto nechci primárně používat to normativní, negativní, pozitivní. Čili žádný limit, žádné tabu není. Může klidně být úroková sazba dvojciferná, pokud tady bude, se nám tady zahnízdí 15% inflace a nebude chtít odletět, tak prostě centrální bance nic jiného nezbude, než dál zvyšovat sazby. V Americe taky tu složitou, velkou, dlouhou inflaci konce 70. let prostě zvládli až po té, co sazby byly dvojciferné. Jo, ale já netvrdím, že se to stane, nemyslím si, že se to stane. Zatím to není žádný hlavní scénář rozhodně a já myslím, že bude stačit prostě jednociferná sazba. Takže na těch 10 bychom se podívat nemuseli. Někdo nějaké doplnění? Tady je samozřejmě spousta dotazů, které míří i na tu chystanou změnu v Bankovní radě České národní banky. Teď tedy víme, že od 1. července budeme mít nového guvernéra, který je právě z toho křídla, které nezvedá ruku pro zvyšování úrokových sazeb. Druhého z toho křídla, který nezvedá, budeme mít v druhém panelu, takže třeba něco doplní Oldřich Dědek, který je tady s námi. Ale budou se měnit i další členové, nevíme jak, takže nevíme, jak to bude. Ale jsou tady právě náznaky, jaké by mohlo být, asi ještě zůstanu vás, to zvýšení na příští radě, kdy ještě bude to složení současné bankovní rady. Nedojde k vyššímu třeba až procentnímu zvýšení právě, aby se tam nabralo dopředu ten nárůst? Nabírání dopředu musí mít nějaké... Ne, musí, to není náš postup, to není náš způsob práce, že bychom něco nabírali dopředu. Budeme samozřejmě... To bylo elegantní napsané, jsem to jenom nebyla schopná. Je to elegantní a pochopitelné. Budeme samozřejmě se radit s kolegy z měnové sekce, oni přijdou s nějakou aktualizací té naší poslední prognózy, uvidíme, jak to uvidí. Já jenom připomenu, my, prosím vás, tady taky často panuje a podle mě se tady vytvořil až mýtus, který je velmi nezdravý. Zvyšujete sazby už rok a nic se neděje, pořád nám roste inflace. Tak zaprvé sazby působí nejdříve po roce. My jsme začali zvyšovat v červnu, to ještě není rok. A to tehdy po dvou malých krocích, no dvakrát 0,25 v červnu a teď nevím, na konci července nebo někdy v srpnu. A takže i v normální době ta měnová politika prostě nepůsobí dřív než po těch 12 měsících. To tak je, to není prostě paralén, který působí za 20 minut. A to je první věc. A druhá věc samozřejmě, jestliže se tady přidávají tyhle ty šoky, o kterých mluvil například pan Hlavatý,
že podnikům tak drasticky rostou některé vstupy, tak i kdyby jsme tady měli sazbu 40%, tak to nic v krátkodobě s tím neudělá. Jo? Takže měnová politika funguje, funguje standardně a uvidíme to za čtvrt roku, půl roku, kdy pokud nepřijdou nějaké další černé labutě, nepřiletí, tak prostě uvidíme snižování té inflace z toho bohužel vysokého vrcholu. To je jasné. A jak budeme rozhodovat? Budeme rozhodovat tak jako vždycky na tom dalším zasedání. Bohužel ta situace není taková, že bychom se bavili o snižování sazeb, to určitě ne. A debata bude podle mě o tom, o kolik je zvýšit. Ale teď vůbec bych jako nespekuloval s nějakými částkami a rozhodně nebudeme nic vytvářet dopředu, to asi taky nebudeme uvažovat tímto směrem. Nechci teď, je ještě moc brzo na to. Bohužel situace se mění každým dnem a každým týdnem, uvidíme. Dotazy tady směřují také samozřejmě na to, jak je provázaná fiskální monetární politika. Víme, zaznělo tady, je důležité to její oddělení právě proto, aby nebyla ovlivňovaná, nebo aby byl ten nástroj měnové politiky nezávislý nebo proti tomu fiskálnímu. Takže třeba dotaz, jaký je podíl, teď mi odskočil, ano, to tak bývá. Každopádně, jaký vliv má fiskální politika, vy jste úžasný, rozhazovačná politika předchozí i současné vlády, kdy se na kompenzacích a dávkách rozdávají stovky miliard korun na dluh. Zároveň ale tam přichází ten dotaz, já to spojím tím, že máme málo času a budu mířit třeba jakoby na vás. Fiskální politika, za druhé to, jestli nefunguje, není paradoxně samotná nákladová inflace dostatečnou brzdou poptávky? Potřebujeme opravdu současně tak razantně zvyšovat sazby? Nedusíme tím ekonomiku? No bohužel, každá ta otázka je vlastně na jako jedno celé dopolední diskuzní téma. Není, tak to spojte na jedno krátké. Ano, ne, nebo ne, ano. Ne, jako to jsou, ty otázky jsou samozřejmě složité. Co se týče fiskálu, tak jako rozhodně ten dopad to mělo, ale ten hlavní katalyzátor těch vysokých cen prostě bylo to postcovidové nabourání těch subdodavatelských vztahů. Když si vezmeme, jak funguje globální ekonomika, tak vlastně desítky let se snažily firmy to všechno optimalizovat, aby doprava probíhala co nejrychleji, nejlevněji, a najednou prostě celá tato optimalizace, která se tvořila dekády, se rozbila a najednou tím pádem to vygenerovalo obrovský prostě zásah do celého toho řetězce, který samozřejmě sloužil jako ten katalyzátor těch velkých inflačních tlaků, a bezesporu tomu přilívá i ta vláda, když se tady prostě přidalo několik stovek miliard korun, které vlastně vznikly a rozdaly se do ekonomiky, aniž by proti tomu se vytvořily služby či zboží, tak to bezesporu taky má dopad do inflace. Teďka je otázka, kolik procentních bodů, určitě ano, ale... Tady i pod otázka, jestli tady není současná inflace hodně bojem o covidové nadúspory a jsou-li tyto nadúspory ještě přítomné, kdy se vyčerpají? No, ano, chtěl jsem i říct, že vlastně, a to bylo vlastně spojené s tou další otázkou, jestli ta nabídková inflace časem tu poptávku nesníží. A to bezespory hrozí a vlastně v tuhle chvíli si myslím, že centrální banka ještě měla část vlastně bezesporu pravdu v tom, že to inflační podhoubí bylo částečně taženo i vlastně tou poptávkou, takže vlastně bojovala proti té poptávkové části té inflace, proto taky nemáme úrokové sazby na 10%, protože si je moc dobře vědomá, že část toho je prostě nabídkového charakteru, ale ono se klidně může stát dříve či později, že vlastně ty poptávkové impulzy vyprchají právě díky tomu, že to bude působit daleko větší náklady, a to dilema pro tu měnovou politiku bude ještě složitější, protože nám může zůstat poměrně vysoká inflace tažená čistě energiemi, komoditami a tak dále, a ta poptávková část tam třeba už tolik nebude. Pokles ekonomiky a tedy stagflace. Ano, takže bude to vlastně pro tu centrální banku taky ještě možná daleko složitější rozhodování teprve časem, než vypadá nyní, a nyní podle těch diskuzí to vypadá už nyní, že společnost je hodně rozložená nebo rozdělená, ale ono to vlastně může být ještě vlastně časem složitější. No, já si neodpustím samozřejmě zase jako téměř emeritní guvernér. Dobré mít emeritního guvernéra, to je cokoliv. Já jsem dlouho, já za chvilku půjdu do práce, ještě budu sloužit, ale do konce června. Ale já si neodpustím samozřejmě, pokud jde o ten vliv fiskálu. Jo. Ty covidové kompenzace jsou v pořádku, tam problém není. Uvědomuji si, že to je jednorázová záležitost.
Jo, a to není věc, která by dlouhodobě v tom rozsahu, který jsme zažili, několika málo procent HDP, tady vyvolala nějakou dlouhodobější inflaci. To, co je náš problém, a to já jsem byl vždycky kritikem, je to nesmyslné snížení přímých daní v době covidu natrvalo. Jo? Prostě není země v Evropě, já takovou neznám, která by v této době řekla, no a teď dáme balíček 100 miliard natrvalo. Jo? Ten tam prostě je, ten tam se propisuje do té inflace. Samozřejmě to je jedna stránka toho problému, jenom dílčí. Ještě mnohem horší podle mě je to, že v takto složité době jsme dále tu společnost jako stratifikovali příjmově, což si myslím, že není dobré i z toho společenského politického hlediska. Když je složitá doba, je potřeba tu společnost naopak homogenizovat, pomáhat jí přežít tu složitou dobu, ale to už je jenom takový povzdech daňového poplatníka, který dostal víc přidáno, který to nepotřebuje, a ty, kteří to potřebují, by prostě to teď nedostanou, protože peníze nejsou. Ale to jsme odbočili z měnové politiky. Já u měnové politiky zůstanu. Další velké téma, které několik z vás, ať už tady nebo kteří nás sledujete na dálku, zmiňuje, jsou právě ceny bydlení. Mimochodem, Česká republika je v tomhle dost specifická, protože dává do inflace takzvané inputované nájemné, což třeba Evropská unie nedělá, takže už tam je rozdíl toho čísla, na které koukáme. Ale nebylo by, neroste poptávka po bytech hlavně, protože peníze ztratily svoji důležitou vlastnost udržitelné hodnoty. Lidé jsou nuceni odlévat peníze jinam za každou cenu. Dotaz, který také přišel hned na začátku, jak jednoduše bych měl vysvětlit mladé rodině s hypotékou, že zvyšování sazeb je správné a pomůže snížit inflaci. Dano, měla byste návod? Z té první otázky je docela důležité to, jestli peníze ztratily důležitou vlastnost udržitelné hodnoty. Peníze, hotovost není ukladatel prostě bohatství. Hotovost je prostě transakční záležitost a nikdo si nemůže dlouhodobě slibovat, že prostě peníze pod polštářem mu dlouhodobě udrží hodnotu. To znamená, že tady bylo období, delší období nízkých úrokových sazeb, tak v podstatě ta hotovost mohla třeba roli uchovatele hodnoty plnit, dejme tomu, ale nyní prostě jsme se posunuli do té standardnější doby nastavení, kdy prostě lidé musí přemýšlet nad tím, do čeho ty peníze dají a pracovat s nimi a dávat do různých typů investic právě podle svého investorského profilu, podle své aktuální životní situace a plánované budoucí situace. Takže to je jedna věc. Ta poptávka po bydlení, pan guvernér to tady už na začátku v tom svém úvodním expoze jako výborně vysvětlil, že máme omezenou nabídku, problémy v nabídce a přirozeně rostoucí poptávku. Takže to je prostě zdroj té úplně základní disbalance. A že prostě část té poptávky po bydlení je i z investorských důvodů, je asi taky poměrně přirozené. Takže myslím si, že to není ten důvod. Máme teda ještě jedno specifikum, to asi se neodpustím. Jo. Samozřejmě máme asi nejnižší daně z nemovitostí v Evropě. Jo, takže jestliže je něco minimálně zdaněno, tak mě to láká také do toho víc investovat, než do toho, co je více zdaněno. Ale to je zase nějaké politické rozhodnutí, které mimo jiné také přispívá k tomu napětí na tom příslušném trhu. Když se podíváte třeba do Kanady, kde vyřešili velký problém s extrémním růstem cen nemovitostí v oblastech Vancouver-Toronto, tak řešení nakonec bylo právě přes extrémní zvýšení daně z nemovitostí. Stran dokonce i transakčních daní pro cizince, zejména, že v Vancouveru to byli Číňani hodně, ale i daně z majetku prostě dál byly zvýšeny. Jo, čili to je zase, jako chceme na jedné straně být takový jako velice standardní, západní, ale když to potom má někdo, jako zejména ty bohatší platí, tak jim to strašně vadí. Jo.
No, ale to už je politikum a to si nechám na emeritní doby. Tak. Ano, ještě máte na to čas. Ještě mám čas. Dan Hajková ještě chtěla něco doplnit? Tam byla ještě otázka na to imputované nájemné. Imputované nájemné vlastně je v české inflaci, je to vlastně zachycení toho, kolik vlastníci bydlení, vlastně jaký je jejich náklad bydlení, kolik vlastně by oni sami sobě měli platit, aby vlastně v inflaci nebylo jenom náklady s bydlením těch lidí, co bydlí v nájemním bydlení, ale právě i ti, co bydlí ve vlastním. A právě z titulu poměrně vysokého růstu cen nemovitostí a nyní ještě i těch nových nemovitostí a nyní ještě i stavebních materiálů a stavebních prací vlastně toto kategorie, takzvané imputované nájemné, roste výraznými dvojcifernými hodnotami v dubnu 17%, přes 17% a tvoří zhruba třetinu té takzvané jádrové inflace, která prostě je významným zdrojem. Bych jenom rychle dodal, že statistický úřad potom doplňuje a vlastně ukazuje, jak by to vypadalo, ta inflace, i kdybychom to imputované nájemné tam vlastně neměli. A i tak by vlastně ta inflace byla jako poměrně vysoká, možná o 1% bod nižší, ale pořád by to byly čísla dvouciferná. Dotaz pro všechny tady je, protože vlastně teď jsme tady zmínili, že asi to bydlení bereme taky trochu jako uchovatele hodnoty a spousta lidí si ho kupuje na investici a na uchování té hodnoty. Ale je tady dotaz, jak uchováváte hodnotu svých, nebo jaké konkrétně, jak konkrétně chrání své úspory všichni diskutující, jestli můžete poradit kam s úsporami. Tak pane Hlavatý. Kam s úsporami, to je jako, já, jako když mluvím o sobě třeba, nejlíp asi. Tak v práci dělám proto, že mě baví ta práce a peníze, které firma vydělá, tak necháváme ve firmě. A já samozřejmě mám osobně koupený nějaký, se přiznám k tomu, nějaký akcie, který dneska mám koupený třeba u ČEZu zrovna, takže na jednu stranu mám... Jako, když už víc platíte, peníze, tak aspoň ta cena. Na druhou stranu, jako, jak je to možné, že vydělávají takovýhle peníze a že nám berou takové peníze a jak je to možné, že Česká republika takhle vyváží energii a že nikdo neboukne do stolu a neřekne tak a tady bude v České republice platit tyhle ty ceny, protože máme dostatek třeba energie. Jo. Takže já jsem mluvil teďka o sobě a radit to vlastně tady vyplývalo z toho, že peníze mít doma pod polštářem, že ztrácejí samozřejmě hodnotu v jakýkoliv době, nemluvíme jenom tady o té inflaci. Jo. A neodvážím se nikomu radit, jo. To ne, to v žádném případě nemůžete ode mě očekávat, protože by to mohla být taky samozřejmě slepá cesta a on Hlavatej říkal a já jsem to udělal a ono to bylo, nakonec to dopadlo úplně všechno jinak, jo. My k tomu bydlení ještě, my samozřejmě se s ohledem na to, že před nějakými možná 10 lety, 8-10 lety, když si u nás zaměstnanci půjčovali peníze, tak byli tak... tomu říkám lichvářský úroky. Jo. Takže před 7-8 lety nám došla trpělivost a řekli jsme, vyhlásili jsme, polepili jsme všechny fabriky plakátem, chcete si půjčit peníze, obraťte se na svoji personalistku. Já dneska nedokážu, myslím si, že dneska se pohybujeme někde kolem čísla 1400 lidí. 1400 lidí si za těch 7 roků půjčili peníze v jutě a neplatí ani haliř jako za úroky. Jo. Jo. Teďka možná s tím něco budeme dělat, ale bude to víceméně jenom formální. Takže ty nemovitosti, o kterých se tady mavilo, jakože mají teda tu dlouhodobou hodnotu, tu budou mít a snažíme se kupovat byty pro zaměstnance, když to jde, takže samozřejmě akceptujeme dneska ty vysoké ceny a kupujeme to proto, když se přiznám, aby nemuseli sami platit takový vysoký nájemný, který dneska neúměrně... neuměrně stouplo. Jo. Takže... A pořád to nabízíte i pro nové zaměstnance? Pořád to. Na tu nulu? Ano. Myslím, že tam je hranice nějakých asi 300 tisíc. Jo. Že pak na 300 tisíc, že tam něco je, nějaký poplatek asi 2% nebo kolik. Jo. Ale hlavně je to bezproblémový. Jo. Je to podepsání smlouvy, šup, je to vyřízený. Dohodneme se, já nevím, bere 30 tisíc čistýho, no tak nebere 30 tisíc, ale 27 tisíc. 3 tisíce se prostě splácí takhle měsíčně. Jo. Co nám ta inflace, kde nám dělá starosti, tak nám dělá hlavně starosti o ty zaměstnance nebo celkově obecně, co máme v sobě všichni. Takhle myslím i na těch postech manažerských, i když se to samozřejmě někdy spochybňuje, tak je to, že je tady starat se o ty lidi, jo, který vlastně, kde ty dopady pro tu určitou skupinu lidí tady budou prokazatelný, tam není diskuze
A to je, jako bych řekl, ten prvořadý úkol toho zaměstnavatele se postarat, pokud na to má, jo, nebo pak toho státu, no, by tyhle věci kompenzováno. Už přetahujeme asi 5 minut, ale pořád je tady strašně dotazů, tak prosím stop. Já zkusím prolétnout to, co tady je, velmi rychle. A jenom ještě tady dotaz, schválně pohled zvenku. Za prvé, taky to byl dotaz na všechny diskutující, ty úspory. A za druhé k tomu přidám další otázku, protože mě zajímá pohled úplně zvenku. Lze z pohledu stávající inflace považovat kvantitativní uvolňování za úspěšný projekt? Předem za odpověď děkuje Petr Novák. Tak když začnu od těch úspor, tam se objevil krásný výraz udržitelná hodnota peněz a k tomu byt. Růst cen bytu v roce 2021 tady u nás byl 20%. A vždycky studenty učím v různých předmětech, když chcete znát skutečnou hodnotu něčeho, udělejte si analýzu diskontovaného cash flow. Takže kolik z toho můžete získat nějakým alternativním použitím? Tak samozřejmě u bytu je to nájem. A pokud si tu analýzu udělají, tak jim vyjde cena výrazně nižší. A je to dlouhodobě samozřejmě i stanovisko České národní banky, že tedy české byty jsou, dá se říci, přeceněny. Takže ten byt, pokud nemá být na bydlení, ale na investici, tak to rozhodně za mě tedy český byt nikoliv. A je velmi zajímavé teda taky to, že když se vezmou násobky ročních hrubých mest, tak v tomto jaksi násobku ty české byty jsou světově velmi drahé, i když se to porovná s Kanadou a se Spojenými státy, což je takové paradoxní. Dobře, ale tedy kam ty prostředky osobně dávám. V současnosti se mi velmi líbí firmy, které buď ten jejich biznis je postaven na využívání nějaké infrastruktury například a ty smlouvy jsou indexovány na inflaci. Stejně tak třeba i některé realitní investiční fondy, nikoliv tedy ty české. Tak a já teď prolítnu a poprosím vždy o stručné odpovědi, i když tady to bude těžké, ale pane guvernére, myslím si, že to bude na vás. ČNB sedí na obrovských devizových rezervách z dob intervencí. Objem peněz na účtech je obrovský, prodej rezerv by stáhnul koruny z oběhu. Proč to ČNB neudělá? A přidejte k tomu i ten dlouhodobý pohled na kvantitativní uvolňování, ke kterému docházelo. Tak my jsme kvantitativní uvolňování v tom standardním slova smyslu nikdy nedělali. To, že tady samozřejmě byla tady ta záležitost s kurzovým závazkem. Tady, slabší koruna. Tady, no jasně, ale to není typické kvantitativní uvolňování. Tam samozřejmě byl nějaký, řekněme, boj v úvozovkách s hrozící deflací a s tou dlouhodobou stagnací ekonomiky. To se podle těch analýz, které existují, já jsem je nepsal, já jsem taky ty intervence neschvaloval, já jsem v té době v bankovní radě nebyl, prostě osvědčilo, podle těch výpočtů to pomohlo rychlejšímu nastartování ekonomického růstu, který se dá vyčíslit, kolik činil za ty roky. Když se to sečte, tak prostě ten výsledek se považuje za pozitivní, ale to ať si každý zhodnotí sám, já tam nevidím žádný zásadní problém. A pokud je o ty devizové rezervy, no tak víte, já tvrdím pořád, doba je nejistá a to není nová věc teď, jo. Ona už byla nejistá před 10 lety a předtím taky, ale čím se to spíš zhoršuje. Ten globální svět je více a více nejistý a malá otevřená ekonomika podle mě s vlastní měnou potřebuje mít velké devizové rezervy. Prostě já jsem vždycky říkal, nechci se toho dožít, ale jednou možná budou potřeba. Bohužel jsem se toho dožil teda v této pozici a dneska se ukazuje, jak je to důležité, že je máme. Jo, protože nejsme vystaveni tomu těkavému fungování trhu. Trh je v pořádku, on si nakonec najde tu svoji cestu, ale on má tendence přestřelovat, to je logické. Prostě trh je trh a tento semele jaksi rychle a hledí na ten souhrný fundament, ne na vás jako jeden prvek na tom velkém trhu. A jsou situace, kdy potřebujete prostě jít proti tomu trhu a řešit to přestřelování, jo. Ty devizové rezervy rozhodně nemají sloužit k tomu, aby se tady vytvářela nějaká umělá
apreciace koruny dlouhodobá, která by vlastně byla neudržitelná, protože devizovými rezervami vy můžete chránit se proti nějakému výkyvu dočasně, ale nemůžete přetlačovat ten trh trvale, jo? To byste stejně nepřetlačili. Když to vezmu, je to takový vzkaz případným spekulantům na korunu. Česká národní banka má takovou sílu, že to nemá smysl, protože to dokáže udržet. Mimochodem, Česká národní banka má... Nesázejte na to příliš mnoho, zhoříte s tím. Jo? Ano. Má třetí největší po Švýcarsku a Singapuru, mám pocit. HDP. Ne, v absolutě. Ne, no, to, ano. No, takže to je prostě tento důvod, jo? Tady nemá cenu. Tady pánové, nebo pan Hlavatý mluvil o tom, že my nemáme důvod přetlačovat trh natrvalo. Samozřejmě ta debata o tom, že bychom teď jako víc tam zatlačili a tlačili korunu někam, já nevím, 24 a ještě méně, a že by to pomohlo té inflaci. No ono by jí to pomohlo strašně maličko. Musíme brát, když máme 15% inflaci, tak by jí to třeba snížilo o 1% bod, nebo nejlépe o 2. Ale přitom bychom samozřejmě zkomplikovali v dramatické situaci těm podnikům a zároveň víme, že by se nám to prakticky asi po té, co bychom to udělali na nějakou dobu, stejně vrátilo zpátky, jo? Protože to nemůže stát na těch devizových rezervách a jejich trvalém výprodeji. My nemáme za cíl prostě udržet nějaký umělý kurz koruny rok, dva a potom to nechat jako vybuchnout. Jo? Čili nelze podle mě takhle s těmi rezervami pracovat a proto krizové vyrovnávání těch výkyvů, udělali jsme to historicky teď poprvé vlastně dvakrát v krátké době, když byl vypukla válka a teď teda minulý týden, a má to ten účel toho vyrovnávání, toho jistého přestřelování toho trhu krátkodobě. Jo. Já se omlouvám, přehlédla jsem nějakou zvednutou ruku, ale dostala se ke mně informace, někdo se hlásil. Ano. Úžasné, děkuji, tak dáme dotaz taky takhle na hlas. Já jsem se hlásil, ale nevím, jestli to bude teďka jako předmětný. Já, jak pán úplně nalevo, vlastně se bavil o ceně nemovitosti, tak zase na nemovitost jakoby si levně mohu půjčit peníze. Nemělo by se i to počítat do jako zhodnocení jako mýho kapitálu, protože když dám 20% ze svýho a zbytek si půjčím vlastně pod úrovní inflace, tak se vlastně můžu dostat k mnohem zajímavějším číslům. Pravda, jistě, to se počítá. Nicméně je potřeba myslet na to, že teď tedy úroky na hypoteční úvěru jsou velmi vysoké. A když to srovnáte, tedy kupní cena nemovitosti versus procentuálně nájem roční, tak tam bude záporný diferenciál. Ale jako ano, jinak máte pravdu. Díky. Já děkuji za tu stručnou odpověď, protože skutečně jsem chtěla to už jen stručně prolítnout. Myslím si, že ale na většinu jsme odpověděli, jen možná ještě taková úplně základní otázka. Jaký dopad na ekonomiku by měla nulová inflace? Je možné ji dosáhnout? A k tomu moje oblíbená otázka, jak to, že když se bavíme o cenové stabilitě, se bavíme o 2% růstu. Je to... No, já to urychlím, že jo, já jsem zvyklý na tyhle ty debaty, že Jakub nebo Dana by to určitě rozebrali, ale bylo by to na ten seminář odpolední. Podívejte se, nevymýšlejme kolo zase, jo. Já vím, že jsou tady originální nápady některých profesorů Karlovy univerzity, že jako máme mít nulovou inflaci a že to svět nepochopil a jenom pan profesor to pochopil. Zatím ve světě nikde v tom vyspělém nikdo na to takhle jako nepřišel, na tenhle model, jo? Takže já bych se celkem netrápil tím, jestli to je teoreticky super zdůvodněno, ale světový úzus doteďka platný, nikdo ho nezměnil, je, že cenová stabilita je nízký růst inflace někde okolo 2%. Prostě není žádná banka na světě. Švýcaři mají 0 až 2, jo, v kladném teritoriu. ECB měla donedávna do 2%, teď to změnila. Řekla, že to mají být 2% a že to má být symetrické plus minus. Dokonce to posunuli, čili tendence je spíš to posouvat od těch nul k těm dvojkám a trojkám. A
taková je realita. A já nepotřebuju vymýšlet prostě nějaké lepší kolo, když celý svět tohleto kolo zatím funguje mu a nějak ho respektuje. A oni určitě nejsou hloupější než my. Jo. Takže to je moje vysvětlení. Ano, je to takové, uznávám, není příliš sofistikované, ale prostě já myslím, že pro tu praktickou politiku stačí. Možná úplně poslední otázka, abychom také stihli další panel a předtím se občerstvit, a nejen občerstvit. Proč FED a ECB nezvyšují sazby tak razantně jako ČNB? Je to dáno velikostí ekonomik, nebo existuje i jiná možnost, jak řešit inflaci? Připomenu, že na začátku zaznělo například onen trh bydlení, je jiná situace přehřívání české ekonomiky a nedostatek pracovní síly jako obrovský vliv na tlak na mzdy a ceny, ale... Zase ta situace je rozdílná. FED už dneska významně otočil a je tam, řekl bych, prakticky jednoznačné odhodlání velmi rychle ty sazby zvyšovat. Zvýšili o 0,5%, to je něco, co neudělali 20 let nebo přes 20 let. Oni budou následovat další takovéto hajky. Samozřejmě ještě další velmi podstatná věc, je to jiná ekonomika, úplně jiná ekonomika. Je to největší světový kapitálový jaksi hub. Ale pozor, FED zároveň rozhodl o velmi prudkém, to zatím nebývalo, snižování své vlastní bilance. Jo. To je ten takzvaný quantitative tightening. To je ten obrat z toho uvolňování na zpřísňování. A jestli se nepletu, Dana to bude vědět, to rozhodnutí na nějaký kvartál je asi 90 miliard. Já to teď nevím. Ale vím, že to je na úrovni prakticky 100 bodů, jo, hajku. To, že oni budou velice prudce vyprodávat prostě tu bilanci a stahovat ty peníze vlastně z oběhu. Já bych možná jenom rychle doplnil, právě to je ten rozdíl oproti kurzovému závazku, že u toho kvantitativního uvolňování, když ten dluhopis, který centrální banka nakoupila do bilance, dojde do splatnosti, tak ty peníze vlastně jako zanikají. Takže tam je nějaký samoregulatorní mechanismus, kdy ta bilance se bude snižovat, to u kurzového závazku právě nefunguje, tam ta bilance ČNB narostla a vlastně zůstává vysoká a ještě vlastně z jiných důvodů jako roste a není tam třeba tento ještě efekt té bilance, no. Téma, ke kterému bychom určitě mohli mluvit další hodinu, ale já... A kolik je to u toho Fedu, to zpřísňování, Dano, víte to? Myslím, že jste to řekl správně. No, asi 90 miliard na kvartál, jo? To jsou obrovský peníze dolarů, jo? Což je zhruba odpovídá, jako kdyby zvýšili sazby o 100 bodů. Tak tolik diskuze na téma cenové stability, jak vidíte, těch vlivů je tam velká řada. Jiří Rusno, guvernér ČNB, Jiří Hlavatý, majitel textilní společnosti Juta, Jakub Seidler, hlavní ekonom České bankovní asociace, Dana Hájková, ředitelka odboru měnové politiky a fiskálních analýz a Lukáš Režný z katedry ekonomie Univerzity Hradec Králové diskutovali a odpovídali na vaše otázky. Díky, že jste se ptali, některé ty dotazy se mi budou hodit i v další části, takže nebojte se, když jste se tam ptali na to, jestli bychom nemohli vzít příklad El Salvadoru, co se týče Bitcoinu, zeptám se v dalším panelu, takže určitě na tu otázku dojde. Oldřich Dědek, člen bankovní rady, už na mě kouká. Na to strašně rád odpoví, ale to až tedy posléze. Každopádně teď si dáme přestávku. Hledám oči organizátorek 20 minut, jo? 20 minut, zkusíme to zvládnout, ale to, že zkusíme to zvládnout, je proto, že je tady pro vás celá řada aktivit a atraktivit, už jsem říkala, personalisté, či nebo jsou na vás připraveni, takže se u nich určitě zastavte. Taky pro vás, kteří jste naopak třeba z ČNB či z podniků, tak se můžete podívat na odborné poustry studentů a jejich prací, které také najdete ve foaje, dejte si k tomu kávu, občerstvěte se, no a vyzvedněte si třeba letáček na program sobotního dne, kdy se bude slavnostně otevírat Návštěvnické centrum České národní banky. Tedy v celou 11:10 budeme pokračovat. Díky. Ještě jednou krásné dopoledne, dámy a pánové, na diskuzním fóru České národní banky. Jsem ráda, že se hodně ptáte a vím, že se ptáte už i do toho následujícího panelu, který bude patřit digitálním měnám, takzvaným CBDC, s digitálním měnám centrálních bank. Věřím, že jste si o přestávce vyzkoušeli všechno, o ČNB víte.
A i v ČNB jsou lidé, kteří se věnují právě digitálním měnám. Když se na něj podíváme podrobně, asi to naznačuje, že ty papírové bankovky v některých zemích brzy doslouží, nebo spíš nebudou tak využívané, či už nejsou tak využívané. Jiné země zase mají velký problém s jejich distribucí, tak to řeší digitálními penězi. To je všechno, na co se podíváme teď, ale samozřejmě vás zajímá, jak je vidět z dotazu to, jak může digitální měna, nebo by mohla fungovat a vypadat v České republice, tak věřím, že i k tomu se dostaneme. Diskutovat o tom budou Oldřich Dědek, člen Bankovní rady České národní banky, také Michal Vodrážka, ředitel odboru regulace finančního trhu, sekce regulace a mezinárodní spolupráce ČNB, Tomáš Hládek, poradce České bankovní asociace, gestor komise pro platební styk, Dominik Stroukal, hlavní ekonom platební instituce Roger a Ivan Soukal, odborný asistent katedry ekonomie Fakulty informatiky a managementu domácí Univerzity Hradec Králové. Jak to tedy vypadá s digitální měnou, jak o ní uvažuje Česká národní banka a co by její zavedení znamenalo pro českou korunu, to nám na úvod řekne člen Bankovní rady Oldřich Dědek. Vy už se můžete teď ptát a diskutující budou posléze odpovídat. Pojďte na to. Dobrý den. Jsem velmi rád, že mohu udělat takové antré do té problematiky. Je to vlastně poprvé, co Česká národní banka, myslím na veřejnosti, že na takovém tom plénu se k této problematice vyslovuje. Všimněte si toho podtitulu, že jo, prozatím více otázek než odpovědí. Že jo. Takže to je i takový ten hlavní poselství toho mého vystoupení, že my se tím samozřejmě velmi intenzivně zabýváme, snažíme se posoudit ty pro a proti a zatím nám to vychází tak nějak jakoby trošku rozpačitě. Takže bude tedy na vás, abyste posoudili ty argumenty, že jo, které já zde budu prezentovat a uvidíme tedy, jak se dál situace vyvine. Takže nejprve by to potřebovalo rozpohybovat. A už to tam naskočilo. Takže možná, že většina z vás tu zkratku CBDC slyší poprvé v té komunitě centrálních bankéřů, nicméně to je velmi živé a silně diskutované téma, že jo, některé centrální banky už to praktikují v realitě, jiné jsou v pokročilém takovém stádiu testování. Neexistuje snad centrální banka, která by alespoň tu situaci nesledovala. A něco podobného je i na Česká národní banka, kde byla ustavena pracovní skupina k CBDC, kde se snažíme tu situaci monitorovat. Tak především bych začal trošku, abychom si řekli, co to vlastně to CBDC je, ty digitální peníze centrální banky. Takže když začnu velmi obecně, tak je to vlastně nová forma digitálních peněz, nová forma peněz centrální banky. Takže jaké jsou ty již existující, tak samozřejmě jsou to ty bankovky a mince, které vydává Česká národní banka a dále tam řadíme i bankovní rezervy. To znamená, že jednotlivé komerční banky a úvěrové instituce mají možnost otevřít si účet u České národní banky, kde si ukládají svoji likviditu a využívají to zejména pro mezibankovní platební styk. No a k těmto dvou tradičním formám peněz centrální banky by někdy v budoucnu měly přibýt ještě ty takzvané CBDC, elektronické peníze, které si můžeme představit tak, že ten přístup k té centrální bance by neměl být omezen, dejme tomu, pouze jenom na komerční banky, ale na širokou veřejnost. Takže to je ten klíčový asi definiční znak, že to jsou peníze garantované centrální bankou.
Samozřejmě pojem digitální a elektronický, pokud si pod tím představíme to, že ty peníze jsou někde uloženy na nějakém serveru, že jo, v podobě kódů 0.1 a podobně, tak to zase vlastně není nic nového, protože takto vlastně existují elektronické peníze, že jo, bankovní vklady, které jsou také uloženy tedy na příslušných tedy nosičích, ale jsou to soukromé peníze, že to je ten rozdíl, že zatímco to CBDC je závazkem centrální banky, ty bankovní vklady, že jo, to jsou privátní peníze. Ten rozdíl zásadní je v tom, který jsme si všichni mohli nedávno vlastně otestovat na vlastní kůži, někdo teoreticky, někdo možná prakticky, to byl kolaps Sberbank, že jo, kdy vlastně se ukázalo, že ty soukromé peníze nejsou právě ty peníze centrální banky, protože ta banka může zkrachovat a nyní závisí na tom, že jo, kolik bude tedy ta konkurzní podstata. Je tam pojištění vkladů, nicméně vidíte ten základní rozdíl mezi těmi bankovními vklady a těmi penězi centrální banky. Samozřejmě v té moderní vyspělé ekonomice, jako je ta naše, ta pravděpodobnost, že by občan o ty soukromé, že jo, bankovní vklady přišel, je malá. Nicméně právě ta kauza Sberbank ukázala, že to nastat teoreticky může. No a vedle toho se také nabízí srovnání CBDC versus kryptoaktiva neboli kryptoměny, že jaký tam je rozdíl. No tak zaprvé ten zásadní rozdíl je v tom, že zase, že CBDC je něco, co emituje centrální banka, kdežto kryptoaktiva to jsou produkty privátních subjektů, že jo, některé dokonce ani nemají nějakého svého přímého emitenta, jako je ten Bitcoin. A to je další, že jo, taková vlastnost. No, ale je tam je i určitá podobnost, protože ty CBDC mohou mít různé konstrukce a některé takové ty konstrukce využívají řadu prvků, které používají ty kryptoaktiva. Takže pokud víte, co to je blockchain, že jo, co to je token, co to je kryptografie a podobně, tak s tím se lze také setkat v některých tedy těch konstrukčních prvcích. Takže to tak asi zhruba na úvod, nicméně, abychom tu diskuzi jako dostali trošku na nějakou konkrétnější rovinu, co si vlastně běžný občan má pod tím CBDC představit. Takže tady na pravé straně vidíte takové dvě aplikace, že jo, ta spodní, to je první vlastně CBDC, které vzniklo a tím emitentem byla Bahamská centrální banka, takže ta měna se jmenuje cent dolar, takže to je v tom, jako ta centrální banka má prioritu. No a ta nad tím, s tím obrázkem Mao Tse-tunga, tak to asi také uhádnete, že jo, kdo je emitentem, tak to je vlastně zase čínská centrální banka. Takže když já bych chtěl někomu vysvětlit vlastně prakticky, názorně, co to vlastně to CBDC je, tak bych mu řekl, že to by je nějaká taková mobilní aplikace, že, kterou máte na svém telefonu. Ta mobilní aplikace umí nějaké takové ty funkce, jako poslat peníze, přijmout peníze, některé další, že jo, tedy prvky. Je to takzvané, tomu říkáme retailové CBDC, nebo CBDC pro všeobecné použití. Je to důležité proto, protože v té ekonomické teorii i praxi se setkáme i s jinými konstrukcemi, takzvané wholesale, neboli velkou obchodní CBDC, tož je určeno pro právě pro banky, že jo, pro ten mezibankovní platební styk, který nahrazuje to tradiční schéma, které v současnosti době používáme. A potom také se používá pojem multicurrency, že jo, mnohoměnové CBDC. To je zase představa, že ten současný systém přeshraničního platebního styku, který využívá systém korespondenčního bankovnictví, by mohl být konvertován právě na tyto vícekarentní CBDC. No a tím vlastně
Tím vlastně otevírám první, že jo, když jsem řekl prozatím více otázek než odpovědí. Že jo. První taková asi otázka, co každého napadne, je, tak když se zamyslíme, že to CBDC je vlastně jakási bankovní aplikace, že jo, která umí řadu tedy funkcí, no tak si řeknete, no jo, ale to vlastně není nic nového. Já třeba používám George, že jo, někdo zase třeba používá jiný systém internetového bankovnictví. Takže první vlastně takový problém je, je to správné, že se vlastně centrální banka pouští do biznisu, který v současné době tedy provozují komerční banky, že jo, ten systém toho internetového bankovnictví, že jo, jakého to má motivaci, že jo, máme zde takzvaný dvoustupňový systém, že jo, bankovnictví, že jo, na jedné straně centrální banka zodpovědná za měnovou politiku a další funkce a vedle toho máme komerční banky. Že jo. Tady vlastně si všimněte, že ten trh je takový trošku nevyvážený. Že jo. Na jedné straně ty komerční, že jo, ty peníze, já tomu nebudu říkat komerční CBDC, ale dejme tomu komerční internetového bankovnictví, no tak ty jsou neustále pod takovým konkurenčním tlakem, že oni jsou neustále nutné zdokonalovat, že jo, ty systémy, přicházet se zajímavostmi pro ty klienty, že jo. Centrální banka nic takového víceméně řešit nemusí. Že jo, nemusí, tam má své standardní klienty, že jo, stát, samosprávy, že jo, kraje případně a podobně. No a otázka je, bude schopná, že jo, vlastně v tomto náročném konkurenčním prostředí obstát s těmi komerčními systémy internetového bankovnictví. Že jo, tady je úplně jiná situace, že jo, třeba vůči těm bankovkám a mincím. Že jo, na to má centrální banka monopol. Žádná komerční banka si nemůže dovolit tisknout bankovky a mince. Že jo, tím by okamžitě porušila zákon. Takže tady žádný problém s konkurencí tedy nevzniká. Že jo. Kdežto u toho internetového bankovnictví ten problém je. Takže ten první vlastně základní problém, že jo, který si klademe v České národní bance je, když už teda bychom se tam měli vrhnout do toho teoreticky, do toho biznisu, tak co tím vyřešíme? Jaký systémový problém? Je tam nějaká něco, co ty komerční banky nedovedou vyřešit? Co ta centrální banka dovede lépe zodpovědět? Že? Tak to je, myslím, takový ten základní motiv, který si klademe. A navíc ještě tady je další prvek, že kdyby do toho biznesu ta centrální banka vstoupila, tak ona má vlastně řadu takových, nechci říct třeba neférových, nebo konkurenčních výhod. Že? Já už jsem řekl, že ty peníze centrální banky nemůžou zkrachovat. Že? Takže tím vlastně se tam dostáváme s tou svojí vlastností, že to jsou zcela bezrizikové peníze, že jo, které mohou tedy zvyšovat atraktivitu, že jo, těch peněz uložených u centrální banky, ale že jo, dostáváme se zase, ty komerční banky se dostávají do určité nevýhody. No a navíc, a to je možná jeden takový nejzávažnější argument, že jo, který je kolem té celé problematiky diskutován, jestli právě tato výhoda, že jo, by se nemohla promítnout do možností ohrožení dokonce i finanční stability. Že jo. Představte si, že jo, nějaké turbulentní období, no tak kdo z vás třeba by nevyužil tu možnost, kdyby ji měl, si peníze z komerčních bank, že jo, které by teoreticky, že jo, mohly tedy skolabovat, přesunout do centrální banky, že jo, kde by měli zajištěný. Proto také si všimněte, vy jste to jako tu problematiku nestudovali. Nicméně proto také ty projekty, které v současnosti jsou zavedeny, že jo, třeba na těch Bahamách nebo i v té Číně, že jo, oni neumožňují neomezený převod
peněz z toho soukromého sektoru do centrální banky. Že jo? Jsou tam různé omezení, různé limity. Třeba když máte tu nějakou tu internetovou peněženku, tak tam třeba máte limit na maximum zůstatku, které můžete na té peněžence držet. A nebo tam máte zase limit na to, že za měsíc, dejme tomu, můžete učinit maximum určité maximum tedy transakcí. Samozřejmě je to odstupňováno, že jo, jsou různé peněženky, je to spojeno tedy se stupněm anonymity, nicméně ta omezení tam jsou, což zase by mohlo teoreticky vyvolat určité zklamání u veřejnosti, že jo, kde se jí teda nabízí na jedné straně možnost mít tedy zcela bezpečné peníze u centrální banky, ale současně ta možnost je omezená, že jo, určitými tedy limity. Takže to je asi tak taková ta, aspoň minimálně tedy pro mě, taková základní filozofická otázka, jaké jsou to ty argumenty i při vědomí, že jo, tohoto faktu, takové té kvazi konkurence, že jo, s tím privátním sektorem, které by měly nutit centrální banku, aby do toho šla, aby nabídla veřejnosti nějaké takové ty mobilní aplikace. A nyní já bych prošel některé takové ty argumenty, které se běžně diskutují, že jo, v té komunitě centrálních bankéřů a podíval bych se na to očima České národní banky. Zda ten argument je pro nás relevantní, zda je třeba se jim zabývat a případně ho nějakým způsobem už aplikovat v praxi. Tak především jedním z těch tedy momentů, že jo, který vlastně odstartovala ta švédská zkušenost je, že co by měla vlastně, jestli by se centrální banky pomalu neměly připravovat na situaci, kdy veřejnost přestane mít zájem široce využívat takové ty klasické, že jo, peníze centrální banky, to je to oběživo, že jo, bankovky a mince, že jo. Co by se stalo, kdyby tedy tyto peníze mizely, že jo, ono to má své konsekvence, když bude malý zájem, tak potom se z toho stává takový trošku bludný kruh, že komerční banky samozřejmě, proč by investovali do nějakých bankomatů, že jo, když nikdo nemá zájem si z těch bankomatů vybírat peníze, že jo, takže i omezují tu infrastrukturu, obchodníci potom si dají třeba jako ve Švédsku cedulku, hotovost nepřijímáme, že jo, protože s tím také mají jenom dodatečné tedy výlohy. Takže je to vlastně první taková úvaha, zda by toto neměl být motiv, že jo, aby Česká národní banka se tou situací měla prakticky zabývat. No, problém je v tom, že my nepozorujeme v současné době, že jo, nepozorujeme nějaký takový trend ubývání hotovosti v oběhu. Že jo. Zde na tomto obrázku vidíte, jak na jedné straně, že jo, ta oranžová čára, kde teda podíl té hotovosti na nominálním hrubém domácím produktu skutečně relativně klesá. U nás České republice, ale to není jenom v České republice, to je i v eurozóně, že jo, to je v sousedních zemích, takže ve většině zemích světa ta švédská zkušenost zatím nevypadá, že by to byl nějaký předskokan něčeho, že jo, k čemu ty ostatní centrální banky se dříve nebo později dopracují. Dokonce je to Švédsko, že jo, které mělo velmi vysoce liberální přístup k užívání té hotovosti, si uvědomilo, že není možné, že pokud tedy připustí tu politiku, že obchodníci tedy si zkrátka na dveře dají cedulku hotovost nepřijímáme, že to právě může mít problémy, že jo, dlouhodobé problémy pro tu finanční stabilitu a proto tedy tam uzákonili v nedávné době právě povinnost největších bank, že jo, aby udržovali určitou takovou tu minimální infrastrukturu, aby veřejnost měla k té hotovosti přístup. Takže to je první takový argument, který pohled skrze té hotovosti říkám, že u nás zatím nás k tomu nic nenutí.
Že jo. Ten podíl hotovosti spíše nominálně roste, dokonce i v tom covidovém období, že jo, ta podíl hotovosti rostl, i když že jo, všude se zase viděli, prosím vás, plaťte kartama, na hotovosti může ulpívat ten covid, že jo, tak ten vlastně atak vůči té hotovosti byl v té době velmi silný. Na druhé straně je pravda, že význam té hotovosti spíše roste v tom smyslu tom tezauračním, že jo, že si lidé v těch nejistých dobách ukládají ty peníze pod madraci. Jo, kdežto tedy, zatímco ten transakční motiv je tedy oslabován. Otázka ovšem je, zase můžete říci, když někdo je zvyklý si ukládat v krizových dobách peníze pod madraci, jestli se jen tak snadno přesměruje, že si ty peníze začne ukládat někam na flešku, jo, kde tedy bude mít uložený ty CBDC. Jo, tak to je další takový možná nápad k zamyšlení. No, velmi významný argument, že jo, který vidíme, že jo, v literatuře, který se diskutuje právě v CBDC, je takzvaná finanční inkluze. To znamená, že v řadě zemí obyvatelstvo má často velmi stížený přístup k hotovosti. Že jo, třeba na těch Bahamách, jak už jsem řekl, tak to je zemíčka, že jo, která se skládá asi z 30 ostrovů, takže tam jak si ty přepravovat ty hotovosti, že jo, to má je spojeno s poměrně velkými náklady. Jiné země zase argumentují tím, že je tam velmi malý podíl obyvatelstva, který má přístup k bankovnímu účtu. Že jo, třeba Haiti, že jo, jenom 19% dospělých má účet u finanční instituce. Jiné země zase argumentují, ano, když já si otevřu peníze u komerční banky a někdo, nějaký můj příbuzný, mě chce poslat remitence ke mně, do mé země, no tak si ta banka z toho a ty zprostředkovatelé, že jo, strhnou nekřesťanské procento, že jo, tady vidíte 8 až 20%. Takže další takový prvek, který by měl povzbudit zájem, je, že by to CBDC mělo i toto zlevnit. Takže to je vlastně argument, který se objevuje velmi často, že jo, v těchto úvahách, ale zase položme si otázku, zda to je to pravé ořechové, že jo, co by mělo nutit Českou národní banku, aby se jaksi vážně zabývala u toho CBDC. No tak zde, jak si vidíte, že my se domníváme, že nějaký problém inkluze, sociální inkluze zde není, že jo, necítíme ho, že jo, dokonce, že jo, je zde uzákoněno právo rezidentů na přístup k účtu, že jo, včetně tam může s těmi základními funkcemi, že jo, včetně debetní karty. Ano, je pravda, že okolo 20% populace zhruba nemá svůj bankovní účet, nicméně ty průzkumy ukazují, jaké jsou ty důvody, že jo, tak většinou ty lidi to nechtějí, nebo nepotřebují, a nebo se tam ukazuje ten motiv, že to jsou lidé v exekuci, že jo, a že se bojí, že když tam ty peníze přijdou, takže ty jednotlivé úřady na ně budou víc lépe vidět. No ale zase, i toto bylo, že jo, toto bylo ošetřeno tím, že jo, novou úpravou takzvaného chráněného účtu. Takže zase shrnuto a podtrženo si myslíme, že ten problém sociální inkluze, který je žhavý v řadě zemí, není žhavý v České republice. No pojďme dále, tedy samozřejmě anonymita a soukromí uživatelů, že při placení. Dále je velmi často užívaný argument. Evropská centrální banka, že jo, provedla průzkum veřejného mínění, kde se ptala veřejnosti, co by nejvíce očekávali od případného digitálního eura. A ono se ukázalo, že tedy ti občané
nejvíce preferovali tu anonymitu, že tedy jakoby nebylo známo, kdo peníze posílá, odkud a komu je posílá, že by toto bylo jakoby skryto zrakům veřejnosti. No ale zase je potřeba si říct, v jakém žijeme světě, že jo, žijeme v světě, kdy stále se zpřísňují, že jo, ty takzvaná legislativa AML, že jo, to znamená to anti-money laundering, že jo, proti praní špinavých peněz a financování terorismu, kde tedy platí velmi přísná pravidla pro odkrytí, že jo, určité anonymity. Takže těžko si můžeme představit, že by to CBDC, centrální banky, že jo, pokud by tedy bylo nějakým způsobem veřejnosti nabízeno, že by jsme se jí podbízeli větší mírou anonymity, než jaká je umožněna, že jo, těm komerčním subjektům, že jo, těm komerčním platebním systémům. Takže zase si myslím, že možná veřejnost zde má poměrně velká očekávání, která nemohou být splněna. A dokonce ani u těch bankovek, že jo, ta míra anonymity není absolutní, že jo, některé máte, existuje zákaz na plateb hotovosti, že jo, na stanovený limit, když si vybíráte peníze z bankomatu, tak tam zůstává po vás digitální stopa a podobně. Takže to je tato věc. Od té anonymity, že jo, někdy se to často směšuje, ale je dobré podle mého názoru rozlišovat anonymitu a soukromí. Že jo, ta anonymita, to je to utajení té identity plátce a příjemce. To soukromí, že jo, znamená, že vlastně řada lidí vidí v přidanou hodnotu v tom, že nejste obtěžováni, že různými tedy komerčními tedy maily, reklamami a podobný, že jo, protože když tedy platíte standardně, že jo, po těmi kartami, respektive brouzdáte po internetu, no tak potom, že jo, vám začnou tedy chodit různé tedy nabídky a někomu to vadí, že jo, někomu to tedy obtěžuje. No a zase představa by byla taková, že pokud by ty informace, že jo, z toho platebního styku pomocí CBDC spravovala centrální banka, takže toto by odpadlo. Takže můžeme se o tom bavit, jaká to je skutečná přidaná hodnota nebo ne. Je třeba si také uvědomit, že tím, že vlastně vám chodí ty různé nevyžádané e-maily a reklamy a podobně, no tak vy vlastně tím vlastně, že jo, ty poskytovatelé toho internetu zase ty služby poskytují zadarmo, že jo, těm spotřebitelům, že jo, protože oni z toho mají určitý příjem, no tak kdyby toto se tedy odstranilo, že jo, tento zdroj příjmu, no tak otázka je, jestli by se to používání, že jo, toho internetu to se nezdražilo pro ty běžné občany. Takže vidíte, je to tady takové trošku ano, argumenty pro, argumenty proti, ale zase, když si položíme otázku, je ten argument, že o té anonymitě a soukromí natolik razantní, nakolik průbojný, že by centrální banka měla do toho projektu jít, a my se domníváme, že ten stávající odpočet, že jo, těch plusů a mínusů nedává nějaký důvod, že jo, pro to, aby ty CBDC nějak měly vstupovat v platnost. No a potom zde ještě, ano, tak ještě zde mám tedy odolnější platební styk, tak já myslím, to už je taková hodně technická otázka. Zde bych také mohl říci, že my máme ten Certis, že jo, ten mezibankovní platební styk, který funguje velmi dlouho. Zatím nevím, že by tam došlo k nějakému systémovému kolapsu, že jo, za celou dobu té existence. Takže proč tedy zase vymýšlet tedy něco nového? No ale a potom, ano, samozřejmě ještě jako nástroj měnové politiky, ale tak to si také nechám do diskuze, že jo, jestli ta
vize mít záporné úrokové sazby je zase natolik silná, že aby centrální banka přijímala v rukou další nástroj měnové politiky. Zase si myslíme, že to je trošku jako předčasná úvaha. Konec konců to může platit jedině tehdy, když by zmizela hotovost, protože když máte hotovost, tak vám CBDC nepomůže, že jo, protože lidé zase by mohli utíkat k té hotovosti. A jsou tam ještě další takové niance. No a tím bych jako vlastně skončil, ale já se cítím trošku takový zahambeně, že ta pozice, že České národní banky je taková jakoby rozpočitá, jo, tak na jedné straně je to téma, že jo, kterým žijí centrální banky a my říkáme, tak co, tak my budeme tamhle konkurovat nějakému Georgii a nějakým jiným formám internetového bankovnictví. Je to vlastně, co je tou něco fundamentálního, něco takového, co by nutilo k zamyšlení. A já bych si dovolil zakončit, že jo, tímto snímkem, kde si myslím, že se právě ukazuje nějaká větší hloubka, že jo, smyslu toho těch digitálních peněz centrální banky. A ta myšlenka je, respektive tyto úvahy jsou velmi silně v současné době diskutovány ve Spojených státech. Že ta představa je zhruba taková, že ať chceme nebo nechceme, tak kolem nás probíhá rozmach digitální ekonomiky. Že jo, jsou to ty kryptoměny, že jo, kterých někde jsem se dočetl, že v současnosti už je 8 tisíc. Že jo, initial coin offering, to je něco, že místo takové tradiční, že jo, emise akcí se vlastně těm investorům nabízejí tedy tokeny, že jo, různé tedy tokeny kryptoměn. Potom je zde velmi široká oblast takzvaných decentralizovaných financí, že jo, různé tedy digitální platformy, že jo, pro burzy, úvěrové trhy, deriváty a podobně. Takže na jedné straně nám tady roste ten svět kryptoměn, že jo, nezadržitelně, zdá se, a poměrně dynamicky. No a tam vzniká taková otázka, co je tím platidlem v tom digitálním světě, že jo? Co by se mohlo používat jako taková trošku stabilnější peněžní jednotka. No a v této souvislosti se do popředí dostávají takzvané stablecoins, že jo? My proto nemáme nějaký stabilní český výraz, stabilní mince, no říkáme stablecoins, což jsou tedy jako také kryptoměny, ale které mají v sobě zabudovaný určitý stabilizační mechanismus, že jo? Nejčastěji ten, že oni jsou kryty aktivy, velmi solidními aktivy, že jo? Buď vklady centrální banky, ty cenné papíry emitované vládou, že jo, a další takové věci. A některé dokonce ty stablecoiny vám umožňují směnu v paritě. Že jo, když si tedy jakoby koupíte třeba taková USD coin, se tomu říká, že jo, USD. Všimněte si, jak se ta terminologie jako vkrádá do toho oficiálního světa, že jo? Ona používá to USD, jako kdybychom používali u nás CZK mince, jo? CZK mince, jo? Jak by se na to tvářila Česká národní banka, že jo? Která je žárlivá na používání slovo mince. Dobře, ale jsou to takzvané ty stablecoiny, které vám jako umožňují některé tu paritu, jako když si koupíte ten jeden USD coin, tak za to dáte $1 a ten samozřejmě potom někde se obchoduje, že jo, poblíž té parity, no a když ho zase už vás to nebaví, že jo, když ho potřebujete se zase dostat zpátky do té měny, no tak ten emitent vám zase za ten jeden stablecoin zase dá jeden americký dolar. Že jo? Takže to je jako určitá míra stability a ve Spojených státech si často kladou otázku, jestli toto vlastně jednou se nestane takovým tím platidlem v tom digitálním světě. No ale problém je v tom, že tady vzniká trošku taková paralela s takzvaným divokým bankovnictvím, že kdy někdy v 18. 19. století ty americké banky si mohly vydávat svoje bankovky.
Že jo. A samozřejmě bylo to velmi nepraktické, že jo, třeba když jste měli bankovku emitovanou někde bankou v Kansas City, tak vy jste ji mohli teda si nechat proplatit v bance, dejme tomu v New Yorku, no ale oni tam měli různé tabulky, že jo, z diskonty. Ano, já vám tu bankovku vemu, ale strnu vám z toho třeba 10%. Že jo. Takže tam chyběla taková ta atraktivní vlastnost těch peněz, že $1 je zkrátka $1 bez ohledu na to, jestli ho utrácíte tam nebo onde. No a teď si tady nevzniká nějaká taková paralela, že teda nás čeká nějaké digitální divoké bankovnictví, že jo, kde tady bude celá řada stablecoinů, že jo, kde teda si budou, všichni budou jakoby aspirovat na nějakou tu stabilitu, ale vždycky budou trošku jiné. Že jo? Vždycky, nikdy to nebude v paritě 1:1, bude to velmi nepraktické, že jo, pro ten digitální svět. A proto tady je taková myšlenka, jestli ten CBDC by nemělo být něco, co by jakoby nahradilo tyto privátní stablecoiny a používalo se to, jakoby platilo v tom digitálním světě. Ale to je zase vize, že jo, samozřejmě, když se podíváme, jestli je relevantní pro Českou republiku, tak v současnosti určitě ne, že u nás zatím takto daleko nejsme, ale aspoň pro mě, že jo, když chci nalézt nějaký smysluplnější důvod, že jo, než nějakou tu mobilní aplikaci, že jo, konkurující privátním aplikací, tak to mě připadá jako trošku takové zajímavé. Ale jaká bude ta budoucnost, to se samozřejmě ještě uvidí. Takže já děkuji v tuto chvíli za pozornost a určitě se těším na navazující diskuzi. Oldřich Dědek, člen Bankovní rady České národní banky, se přesouvá sem k dalším panelistům Michalovi Podrážkovi z ČNB, Tomáši Hládkovi z České bankovní asociace, Dominiku Stroukalovi, expertu na kryptoměny, ale hlavní ekonom z platební instituce Roger, a Ivan Soukal, tady místní domácí. Kdy tedy dává digitální měna smysl? Michale, začnu asi u vás, protože z toho, co zaznělo od člena bankovní rady, to vypadá, že v případě České republiky to zatím smysl nedává. Tak aniž bych chtěl opakovat, co už zaznělo, tak my jsme se dívali velmi pozorně na to, které, a zajímají nás zejména ty rozvinuté země, které rozvinuté země se tomu věnují. Dává to smysl pro, řekněme, ty největší země, které tam vidí určité geopolitické výhody, to znamená teď ve Spojených státech ta diskuze je, jakoby má dvě roviny. Jedna rovina je, Čína je napřed s digitálním juanem a mohla by ho využít prostě ke zvyšování svého mezinárodně politického vlivu, proto my nesmíme být o moc pozadu s digitálním dolarem, aby dolar nadále si udržel tu svoji jakoby zásadní roli pro globální finanční systémy obchod. A druhá úroveň je pak, jsou ty stablecoins, tam jedno zajímavé číslo, když se podíváte, a teď ty čísla u kryptoaktiv obecně třeba brát jako s rezervou, protože velká část toho celkového čísla, jaksi tržní kapitalizace v uvozovkách, je Bitcoin, spousta Bitcoinů je ztracených, se spoustou se nikdy neobchodovalo, takže prostě to je takové, jakoby, řeknu, house numero. Ale i tak, když se podíváte na tu tržní kapitalizaci a srovnáte si to s objemem subprime hypoték, které vedly k té poslední tradiční finanční krizi, tak v tuhle chvíli jsou kryptoaktiva větší a ten současný výprodej a ty likvidace prostě můžou mít větší dopady než 2019? Ne, to 2009, říkám, ale pardon. Můžou se už teď propisovat do nějakých těch pohybu na finančních trzích, které vidíme, protože prostě ta korelace třeba jako s Nasdaqem, s těmi jako technologickými společnostmi a tak dále, je tam v tuhle chvíli jako zcela zjevná. Ze stejného důvodu se digitálnímu euru věnuje i eurozóna, tam můžete si to i přečíst, víceméně vždycky u digitálního eura je tam ten argument tou měnovou suverenitou, kdy prostě pro eurozónu by byl velký, jednak politickým cílem je zvýšit používání eura v mezinárodním obchodě a globálně, a ve chvíli, kdyby se používaly, nebo všechny ty stablecoins jsou založené na dolarech a ten původní projekt Facebooku taky měl být primárně krytý dolarem a prostě navázaný na dolar, tak to by
to by jednak snížilo mezinárodní používání eura, ale dost možná by to snížilo i domácí používání eura v eurozóně. Ono už 2019, tehdy guvernér Bank of England, Mark Carney, varoval před destabilizující rolí amerického dolaru a řekl, že centrální banky budou pravděpodobně muset pracovat společně a vytvořit novou rezervní měnu, která nahradí dolar jako rezervní měnu. Až takové ambice tady byly. Ano, ale tak tohle je, samozřejmě Británie má takovou specifickou pozici v Evropě, takže tohle jsou ty, řekněme, nebo ještě dodám, Čína ta má zcela svoje specifické jako motivy, jednak tím, že se snaží zvyšovat ten svůj geopolitický vliv i zase používání juanu v mezinárodním obchodě, plus ta má ty domácí motivy, které jsou specifické, není to demokratický stát, to soukromí nebo anonymita transakcí je tam prakticky vyloučená, naopak smysl má být jako vědět o každém všechno u těch plateb. A samozřejmě Česká republika, malá otevřená ekonomika vedle eurozóny, tak my jaksi naše měnová suverenita bude zachována, když se tak dovolím říct, pokud budeme správně dělat měnovou politiku a jinak ten tradiční způsob, jak malé země přichází o měnovou suverenitu, je euroizace nebo dolarizace. V Evropě jsme to viděli na Balkánu, kde se používali prostě eura místo domácích měn. V Latinské Americe je to taky. Ostatně to třeba případ toho El Salvadoru, ke kterému se možná dostaneme. Takže v podstatě pro nás, pokud my budeme dělat dobře ty úkoly, které máme teď, tak nevidím důvod, proč bychom měli uvažovat o digitální měně. Samozřejmě uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet, ale to, co ty práce, které budou, které se teď dějí v eurozóně i v Americe, věnují velkou pozornost interoperabilitě, to znamená tomu, aby pak ty měny, až vzniknou digitální dolar nebo digitální euro, tak byly snadněji směnitelné než ten současný systém, takže pak pokud bychom tehdy ještě pořád měli korunu, tak samozřejmě budeme se dívat na to, jak ji nadizajnovat, aby byla interoperabilní s těmi hlavními měnami pro mezinárodní obchod. V České republice tedy není pro digitální měnu zatím místo, nebo místo by bylo, ale není nutnost, což si určitě mohou oddechnout komerční banky, protože říkám si ve chvíli, když by digitální měnu nabízela, spravovala, možná i úročila centrální banka, kde je místo pro komerční banku? To si také klademe tuto otázku, no prosto jednoznačně, protože to, co zaznělo v projevu pana Dědka, tak je určitý náznak tedy konkurence tomu komerčnímu sektoru a ta obava z té destabilizace, protože na čem dneska, na jakém základě fungují komerční banky? My si u nich ukládáme peníze, které oni téměř neúročí a na druhé straně poskytují úvěry, které úročí a ten rozdíl, když od toho odečtou své náklady na to, že mají nějaké systémy a lidi a budovy a td., tak je ten jejich zisk. Takže v případě, že jim odtečou ty vklady, tak co budou dělat? A musím říct, že tyto otázky neklade jenom Česká bankovní asociace při různých diskuzích, ale musím říct, že jsem zapojen za Českou bankovní asociaci i do prací Evropské bankovní federace, která ty otázky klade mimochodem i Evropské centrální bance, která v dané věci sice dlouho diskutuje. Tady si neodpustím drobnou poznámku. Dneska zaznělo dopoledne, jak ta konference byla dvakrát odsunuta, ale ty podklady, které dneska můžeme používat i z ECB, jsou v podstatě pořád ty samé. O veliký kus jsme se neposunuli. Evropská Říšská banka centrální vydala sice v dubnu tohoto roku určité ohodnocení své druhé fáze úvah, které mimochodem tvrdila, že vydá už v roce 20, ale ty úvahy se příliš dál opět nedostaly. Takže to, co jste měl v podnadpisu, více otázek než odpovědí, tak trvá podle mě pořád. Tak já věřím, že na nějaké ty otázky najdeme i odpovědi. Když mířím za Dominikem Stroukalem, tak samozřejmě by mě zajímalo, my jsme viděli to porovnání digitální měna versus kryptoměna. Dokonce před několika lety ještě Evropská centrální banka mluvila o CBCC, tedy Central Bank Cryptocurrency, a tedy
o kryptoměně. V čem je ta digitální měna lepší, stabilnější, nevím, jak to nazvat? My víme, že někdy v roce 2014 ten termín vznikl v Bank of England a byli inspirováni, jakkoliv ta historie CBDC je starší, vlastně ve Švédsku se o tom mluví dlouho a ono to tady zaznělo, tak vlastně pojďme se bavit o tom, jestli nemůžeme si z toho kryptoměnového světa, což se najednou prostě objevilo jako zjevení, vzít něco i pro nás. Ta doba byla úplně jiná než dneska, to je důležité zmínit. Ta doba byla doba, kdy v Americe, u nás, v Evropě se řešil spíš deflační tlak. Řešilo se spíš, jakým způsobem vyhnat inflaci nahoru, jakým způsobem dostat peníze do spotřeby. A prostě najednou se tady objevilo něco, co bylo digitální, trošku by se s tím dalo hrát a ty otazníky začaly vznikat. Ale jako velice rychle se zjistilo, že ta inspirace v podstatě je to jediné, čím to končí. A dodnes pořád ještě existuje někde mediálně, tady ne, tady jsme jako v poučeném prostředí, ani to tady jednou nezaznělo, a s výjimkou jako nutné zmínky, která je důležitá v prezentaci, prostě jestli náhodou to nemá běžet na nějakém blockchainu nebo něčem takovým vůbec, takovýhle úvahy v podstatě neexistují, a pokud tak jsou jenom marketingový, že to prostě dělá společnost, která se v tom trošku vyzná, něčím se inspiruje, ale prostě to ani nikdo nechce. Ty systémy centrálních bank jsou proto připravené, konec konců mají svoje internetové účetnictví. A lidi to občas někteří používají, bylo to tady zmíněné, jakkoliv není úplně jako dokonalý. Já jsem teďka posílal daně a okamžitá platba nefungovala, jsem z toho byl úplně vyděšený. A poslal jsem je možná pozdě. Ale takže ty rozdíly jsou prostě takový, že v podstatě už se vůbec o nějakých jako centrálních nebo kryptoměnách centrálních bank nebavíme. To jsou prostě normálně jako peníze, které známe dneska akorát na jiný rozvaze. A to je tečka. A dokonce ani nemusí být jako v aplikaci, která by byla vyhnaná někde bokem a dělala si národní banka. My ten experiment máme třeba mimo těch zemí, co byly zmíněny, tak je v Eastern Caribbean Central Bank, která prostě pro ty svoje ostrovy, co tam je, Antigua, Barbadu a Svatá Lucia, prostě tam hromada těch ostrovů, tak oni outsourcovali, já teď nevím do jaký míry, já jsem se tam chtěl podívat a nepodařilo se mi to, oni outsourcovali tu práci na ty obchodní banky, tak oni mají svoje aplikace, tak se tam prostě přidá účet za nějaký poplatek bankám, ta spolupráce tam nějaká jako může být, ale jsou to prostě peníze, které na konci dne pro toho uživatele, pokud se to někdy stane, podle mě nepozná rozdíl mimo to, že mu přibude účet ve korunách, pošle si tam prostě nějaký peníze, možná do nějakého limitu, možná se to bude úročit, možná ne. To jsou všechno jako hezký měnové politické úvahy, ale na konci dne prostě to krypto je úplně jiný punkový svět a to v podstatě v tom centrálním bankovnictví ani nechcem. Každopádně vidím, že ta provázanost s bankami tam pořád je. Co lidi, co by pro ně znamenalo, Ivane, mířím za vámi, digitální měna pro nás jako uživatel? Dokážete si představit, že byste vy měl tu elektronickou peněženku, digitální peněženku a platil byste digitální měnou? Představit si dovedu určitě. Na druhou stranu asi bych s ní neplatil a použil bych ji spíš jako takovou tu železnou mikrorezervu, což je i v kontextu toho, že zřejmě by byly zastropované ty účty u fyzických osob na třeba rodné číslo, u těch společností třeba na IČO nějak odstupňované a tak podobně. Protože, jak už tady padlo, tak český bankovní systém aktuálně nepotřebuje nějakou, nebo ani já z běžného života nepotřebuji nějakou náhradu a okamžité platby fungují, i když občas třeba škytnou, tam daní, tam máte pětidenní liberační dobu. Tady ale drobná poznámka, no. Česká národní banka ty okamžité platby provozuje ve smyslu zprostředkování plateb mezi 13 komerčními bankami, ale sama je přijmout neumí. Takže. Tak, no. Pardon, tak. Ano. Cítím se povinen reagovat, náš hlavní klient, kterým je stát, tak nemá zájem o to zatím přijímat okamžité platby, takže my pro naše zaměstnance no jsme je zatím nejmenu zaplatil. Já jsem vám to nevyčítal, já vím, že vy byste to zvládli. Jo. To je v pořádku, já jsem posílala přes normální své bankovní, online bankovnictví platbu své adoptované dceři z Ukrajiny, aby měla peníze a zjistila jsem, že jsem to poslala po 16. hodině odpoledne, takže jsem se musela vrátit, naučit se zadat novou platbu a připlatit si za tu okamžitou, protože to pořád u nás. Ale to je jedno, jdeme dál s digitálními.
odbočili jsme, ale ano, dovedu si to představit a v té retailové verzi, která bude navíc vypadat prakticky vzato jako běžné elektronické bankovnictví, tak věřím, že i by se v Čechách tomuhle tomu běžná populace jako nebránila. A rozhodně souhlasím s tím, že je zatím rozhodně nutné oddělovat ten svět kryptoaktiv a opravdu těch potřeb placení, kdy jednak u Bitcoinu 80% je likvidních a většinou ty transakce mají spíš spekulativní než ten opravdu zboží, služba, charakter. Což ale jsme slyšeli, že by mohlo se stát určitou spekulací i u digitálních měn, pokud by byly úročené. Zároveň by to ale mohlo umožňovat centrálním bankéřům rychlejší, se říká transmise, já mám radši takovéto slovo, převedení, přenos toho, co udělá do skutečné ekonomiky. Čili jak uvažujete o digitální měně jako dalším nástroji měnové politiky, kdybyste mohli přímo ovlivňovat úročení a tedy to, jestli lidé si budou držet ten maximální strop na účtě a nebudou ho sypat do ekonomiky a tudíž by mohli třeba i zpomalit inflaci? Tak většinou ty projekty, že jo, které známe, třeba to jsou ty Bahamy, ale Čína, ale i jiné, třeba myslím Švédsko, že jo, myslím, že i ECB, že jo, tak když vyjdeme z ty teze, že by to CBDC měla být taková digitální alternativa bankovek, tak bankovky nejsou úročené. Že jo, takže skutečně by to mělo být jako bezúročené. A otázka tedy je, a zatím žádná, myslím, centrální banka tímto směrem nejde, protože asi tam vidí více jakoby problémů než užitku a dokonce i, že jo, naše měnová sekce si myslí, že u nás ten transmisní mechanismus funguje klasicky, standardně, že jo, dokonce jsme zde měli jako členku, že jo, panelu, která to potvrdila, tak aspoň tam také jako nějaký hlad, že jo, po nějakém novém nástroji neexistuje. No a tam můžeme rozvíjet celou řadu otázek. Je pravda, že by, když tady vidíte přímou konkurenci mezi běžným účtem a účtem u centrální banky, že by to mělo mnohem silnější tedy dopad. No a otázka je, jestli to je vždy dobře, jo, že tady trošku hýbnete se sazbou a ono vám to vyvolá potom nějaký jako razantní třeba tok z komerčního sektoru. Nestabilizaci na komerčním sektoru. Jo, a to je ten problém. Takže zatím ty praktické pokusy, že jo, zatím ty praktické experimenty nejdou tím směrem, že by to byla nějaká nová přidaná hodnota pro měnovou politiku. Když zůstanu o té cenové stability, o které jsme se bavili v prvním panelu, tak na to přišly dva dotazy, které vás hodně zajímaly. Tak tedy nebylo by pro cenovou stabilitu dobré, pokud by Česká republika přijala další zákonné platidlo, například Bitcoin, po příkladu El Salvadoru. Můžete? Jako praktickou věc, že já se taky učím, taky studenty jako občas baví nějaké praktické příklady, tak čistě z pedagogických důvodů jsem si jako stáhnul peněženku Exodus a koupil jsem si bitcoiny za 4000 korun, takže můžu jako plynule sledovat, jak by se vyvíjely moje úspory, že jo, kdybych tímto způsobem se chtěl připravovat do důchodu. No a zatím... Kdy jste to kupoval? V posledním roce? V prosinci někdy. Takže... Špatně se vám vyvíjí úspory na důchod. 4000, tam v současnosti mám 2600, jo, takže to jenom ukazuje, že skutečně, jako bychom... Stabilitě by to nevedlo. Nedoporučovali jako nějakou nové zákonné platidlo, jako v tom El Salvadoru, kde já myslím, teďka zrovna vidí, že jo, co to teda znamená, že i ten kryptosvět se může propadnout. A taková ta argumentace, že to zase není nic tak jako důležitého, to už se stalo kolikrát, že jo, že ten kryptosvět jakoby takhle výrazně propad a on se vždycky jako ten Fénix z popela, že jo, zase zvednul a ještě dosáhl větších tedy rekordů, tak to je sice pravda, že jo, v dlouhém období, ale tady zase je to rčení, že v dlouhém období jsme všichni mrtví. To je hezké zakončení. Tak přidáme něco optimističtějšího. Ne,
Michal chtěl reagovat. Já si myslím, že ten El Salvador hlavně to zaváděl právě třeba kvůli tomu, že tam taky dochází k velkým remitencím ze zahraničí a ten Bitcoin jim to výrazně zlevní oproti... No to byl úmysl. Já bych řekl, že El Salvador to zaváděl hlavně z marketingových důvodů, ale v každém případě sekundárně tam byly ty remitence. Cenovou stabilitu to asi dost dobře ovlivnit nemohlo, protože tam stejně ceny jsou stanovovány v dolarech a pak akorát jsou přepočítávány případně do Bitcoinu, pokud je jimi placeno. Ale hlavně myslím, že pro obyvatele Salvadoru a salvadorskou vládu, která v tuhle chvíli jakoby potřebuje půjčku od Mezinárodního měnového fondu, protože část svých malých zbývajících jaksi úspor vložila mimo jiné do Bitcoinu, tak prostě ty problémy té země to nějak jako neřešilo. Takže, ale myslím, že přidala se další země, která označila Bitcoin za legal tender, pak to by bylo na samostatnou jako zajímavou právně filozofickou debatu, co to přesně znamená, jestli to znamená, že všichni v Salvadoru musí mít mobilní telefon s aplikací a být schopni přijímat Bitcoin nebo ne, ale ta druhá země je, myslím, Středoafrická republika, takže vám to indikuje, že prostě možná je to jako nějaké možné řešení pro zoufalé státy, ale není to něco, co by mohlo řešit jako problémy v zemích, jako je Česká republika. Dominiku, čekám, jestli něco nechcete doplnit. Ne, to je psychotický příklad. Tam není nic dobře pro ty lidi, tam není nic dobře pro tu komunitu lidí, kteří mají rádi Bitcoin jako já. Vlastně to, co se nám na tom líbilo, bylo to punkový, to undergroundový, že prostě jako je to ta protiváha těm státním penězům a pak to někdo přikáže používat v nějaké jako zemi a ještě takhle podivný. Takže ne, a teď nejenom, že to je jenom marketing, ale ještě divný. Jak říkám psychologicky, to říkám na schvál kvůli tomu, že já si vždycky představuju toho jejich prezidenta, což je borec, co nosí kšiltovku, což jako já beru, dneska je to doba taková, ale on prostě na Twitteru píše o tom, jak nakupuje bitcoinové rezervy za státní peníze, když je na telefonu na záchodě. A co tam jako lidi na to ptají, on to tam jako přiznává, je to podivný, jo, vlastně, že my tady řešíme niance v měnové politice, jestli jako to děláme tak nebo onak, tam na to úplně rezignovali a dělají tyhle, jako to psychotický, to není jako zlý slovo, to prostě tomu odpovídá, takže to se nelíbí ani jim, ani prostě tý punkový kryptoměnový komunitě, vlastně takhle to být nemá. Ano, určitě reagujte. Já jenom krátce k tomu, fakticky vzato, a to už říkáme studentům hnedka na začátku, pokud se díváte na peníze v mikru, z toho hlediska, toho spotřebitele, firmy, dobře, máte to jako bohatství, ale makro ty peníze vnímá jako nástroj. A vy se díky němu nedokážete odstřihnout od reality. A pokud v realitě vy máte invazi na Ukrajinu, máte ropné šoky, máte problémy v dodavatelsko-odběratelských řetězcích, nebo spíš teda v těch dodavatelsko-subdodavatelských řetězcích a tak dále, ohledně čipů, nebo je zavřený Šanghaj, to nezmění realitu, že my použijeme jiný nástroj. Stále půjde o jiný nástroj, ale budete pořád stejně problematické realitě. Děkuju. Já tady teď jsem jenom honem koukala na dotazy, které posíláte. Ještě se vrátím, abychom zodpověděli všechny dotazy ohledně úročení případné digitální měny. My už jsme, tady byl dotaz, byly by CBDC nějak úročené třeba základní dvoutýdenní repo sazbou. Jsme říkali, že zatím všechny ty směry jdou spíše, nebo ty úvahy jdou spíše směrem, že ne, ale dotaz už z předchozí diskuze, tam bylo právě o té transmisi, o tom převedení těch kroků do reálné ekonomiky a byl tam dotaz, když je úroková sazba 3/4%, proč banky úročí vklady maximálně 4%. Nepomohlo by v tomhle případě CBDC? Tak jestliže tedy bude přijata koncepce, že CBDC nebude úročeno, no tak z definice by potom nemělo. A dokonce jsou takové úvahy, že i kdyby bylo úročeno, tak by mělo být méně výhodně, než jsou vklady právě u bank, že, ty běžné vklady, aby to právě nevyvolalo ten problém s tou finanční stabilitou, že by to ty vklady odčerpávalo. Samozřejmě je zde zase jako diskuze, že, která říká, že když teda dobře, tak ty vklady odtečou, ale zase tady máme centrální banku, která jako ty peníze tam zase dodá jiným kanálem, ale
Já osobně si myslím, že ty vklady je taková nejstabilnější složka, že jo, těch závazků obchodních bank, že tohleto jak si nahrazovat něčím více takovým nestabilním, že to není zdravý trend. Můžu k tomu dodat ještě malou věc, která možná ono to není úplně neutrální. Oni modely ekonomický, které se to prostě snaží nějakých jako DSG modelech modelovat lidi, Michal Kumhoff, jeden z nejlepších ekonomů, který se tomu věnuje, tak oni ukazují, že to není pro ten bankovní sektor, má malý banky, střední banky, velký banky a některý jsou víc závislí na tom, že se jako natahují vklady většíma úrokama, větší tolik zase nemusí. To jako není to stejný a teď jako kdyby centrální banka něco takového dělala, tak by jako ubližovala někomu víc než někomu jinému. Otázka je vůbec jako právní, jestli to je něco, co jakoby zasahovat takhle do toho konkurenčního prostředí. Tyto úročení je v tomhle tom jako hodně delikátní a ty modely ukazují, že prostě menší banky by to mohlo bez problémů položit. Tomáš Hládek přikivuje. On tady je dotaz, my už jsme na to trochu odpověděli. Jiří se taky ptal, jakou úlohu budou mít komerční banky v platebním systému, pokud budeme mít CBDC. Tak kde tu úlohu vidíte? Předtím jsme mluvili spíš o těch obavách, tak teď kde vy tu vidíte tu možnost? No ne, tady je právě ta otázka těch technologií, které mají být někdy v budoucnu používány. To je právě ještě další nevyřešená otázka, protože se také objevily názory, že by to měl být jen nástroj pro ty profesionály, pro zrychlení a zvýšení bezpečnosti, je to česky správně, toho mezibankovního platebního styku a možná toho přeshraničního třeba v rámci nějakého teritoria, kterému dnes říkáme Evropská unie. Nicméně tady, a zaznělo to také opakovaně, ty systémy fungují, banky se snaží postupně o to je nějakým způsobem nejenom mít bezpečnější, ale i rychlejší a levnější. Vy jste říkala, že jste si připlatila za položku okamžitou, to jste už platný banky, protože veliká část těch bank, které ty služby poskytují, je poskytují za stejné poplatky jako běžné platby, a velká část zadarmo, tak jenom se na to podívejte. Podívám se na to. Tak, protože to je mimochodem veliká překážka k většímu rozšíření těch plateb v zemích eurozóny. Poplatky. Tady banky zvolily tuto politiku, ale já také přednáším a mám zahraniční studenty a třeba v Německu se setkávají s tím, že ta transakce stojí od 60 eur do eura. Ta okamžitá. Čili na našem trhu už jsme dosáhli nějakých 20%, že z všech mezibankovních 60 centů do eura, ono. 60 centů, pardon. Že 20% transakcí, které mezi bankami probíhají, mezi našimi účty, už 20% z nich jsou ty okamžité platby, které jsou zúčtovány do několika vteřin, kdykoliv 365 dnů v roce. V eurozóně se chlubí dosažením 10%. Samozřejmě z většího počtu transakcí, ale ten objem je menší. Čili tyto otázky, které vlastně nejsou dodnes rozřešeny, pro jaký typ plateb a v jakém okamžiku by to mělo být opravdu zaúčtováno, to je ta důležitá věc, protože zase, jak jsem si četl od těch Švédů, co nedávno vydali, jakože byste tedy měla tu peněženku, ale jsou plno i takových, kteří to nemají, takže za prvé to technologické vybavení a za druhé, že ty transakce, které by byly provedeny takzvaně offline, takže by k jejich zaúčtování došlo později, no to se dostáváme o krok zpátky. Takže říkám, pro mě těch otázek zůstává stále víc. Vy jste zmínil tu jednu velkou, asi 20% dospělé populace v České republice nemá bankovní účet, nevyužívá bankovnictví. Ale zase, proč by mělo na druhou stranu? Vy jste zmínil chráněné účty, že by to měli vyřešit, zatím se tak neděje. My se bank snažíme ptát, kolik těch účtů je. Ten zákon už platí skoro rok o chráněných účtech a těch účtů je v řádu jednotek stovek. Já nevím, jestli víte, kolik lidí v této republice má exekuci, je to přes 700 tisíc lidí. Takže se nedivím, že ti nechtějí mít účet, protože ho okamžitě někdo obstaví. A druhá velká část těch lidí jsou lidé důchodového věku. Dvěma důchodcům manželům stačí jeden účet, protože jim přijde
i ten důchod bezhotovostně a můžou sdílet jeden účet, proč by měli účet druhý a ještě za ně třeba platili nějaké ty poplatky. Takže důvod je také ekonomický a ryze technický. I to bylo mezi důvody, proč zatím u nás není potřeba a mohla by někoho vyčlenit ještě z dalšího bankovního styku. Ona digitální měna. Ale tady zaznělo, a to mě zaujalo, uvažujeme spíše o tom, že by měla být digitální měna České národní banky, nebo digitální měna evropská, nebo dokonce dřív se objevovaly i diskuze o digitální měně globální. V této souvislosti mně se líbí si výrok pana guvernéra Rusnoka, který jednou řekl, že v úvahách, když jsme debatovali, jestli také nějakým způsobem nepokročit z takové té fáze monitorovací do nějaké takové experimentální. A on říkal, že zavádět naší digitální koruny je něco jako vymýšlet českou vakcínu na COVID. Jo, že pokud tedy něco takového by mělo vzniknout, tak samozřejmě se podíváme, jak to bude dělat Evropská centrální banka, protože nemá cenu vymýšlet něco, co by třeba se ukázalo jako nekompatibilní, že jo, s digitálním eurem, než kvůli, že my vlastně nepotřebujeme, že jo, v současné době praktikovat tyto experimenty. Hodně dotazů souvisí právě s onou anonymitou, kterou jste zmiňoval taky jako velmi důležitou. Není největší riziko CBDC, že by hrozila absolutní ztráta soukromí, jelikož by centrální banka měla absolutní moc nad tím, jak a kdo peníze utrácí? Strašidelné. Je to strašidelné. Ale jako to, není to jako o nic moc víc, než máme teď. A za A je potřeba předto říct, že jako technicky to je obrácení, aspoň v tom demokratickém západním světě, jako my nejdřív musíme přestat chtít používat hotovost, aby jsme to něčím začali nahrazovat. Teď prostě jako si nekážu představit, to ani nejde teďka, že bychom jako kvůli ztrátě soukromí jako cílem prostě centrální banky vrušili hotovost. To se nikde neděje v západním světě. Prostě to v tom Švédsku. No tam je hned potom zmíněno, no. Vidíme, někdo používá název Satoshi, Čína. Ano, není záměrem Číny, aby právě získala ještě větší kontrolu. Je, no a podle to tady, a to strašidelný je, to je jako svět, do kterého se nechcem dostat, ale tam to není úplně jako něco, co bychom měli probírat s ČNB, to je něco, čeho bychom se měli bát u jako našich volených zástupců, takže a pokud nás tam dotlačí, no tak pak se to stát může, ale my vždycky budeme mít nějakou alternativu. Vlastně i v těch úplně nejděsivějších podmínkách si člověk vždycky nějakou hotovost najde. A jsou taky jako hezký akademický debaty, když člověk přednáší nějakých základních kurzech a ukazuje peníze, no tak prostě i v těch věznicích a slamech prostě lidi si najdou něco jako cash. A možná konec konců to může být potom i role kryptoměn, kterých teďka vřád jako ve veřejných debatách se baví, co je vlastně tím fundamentem, ale pokud by se mělo, nedej bože, stát, já si to nemyslím, že by se u nás něco stalo, že bychom mířili tímhle tím směrem, no tak je fajn mít alternativu. A prostě bude to, co Bitcoin na začátku měl být, bylo to jako digitální cash, no tak tady bude a s tím nikdo nic moc neudělá. Tady by to problém byla strašidelný, to je. Na druhou stranu troufnu si říct, že my jsme o to hodně daleko, nejenom z důvodů, které tady zazněly, a jeden z nich je ten, že hotovost stoupá v oběhu. Já nevím dneska přesný číslo, pane řediteli, ale na konci roku to bylo nějakých 750 miliard korun. Je nás lehce přes 10 milionů, znamená, že každý máme doma 70 tisíc. Já je tam nemám, takže někdo z vás? Já začnu hledat. Ne, já chci říct, že právě ještě ke všemu teď byla zase jedna z těch turbulentních dob, že se tedy něco začalo dít, nejenom, že teda agrese Ruska a následně pád Sberbanky. V okamžiku, kdy se začne něco dít, a nemusí to být konkrétní příklad takovéhoto jednoho peněžního domu, ale ten hlad po té hotovosti naopak stoupne. A dělo se to vždycky v historii, dělo se to i v současnosti a přiznávám, že nevím, jestli Sberbank měla pobočku ve Švédsku,
ale troufnu si říct, že neměla, víte. Ale troufnu si říct, že i tam by došlo k tomu, že lidé začnou z té banky co nejrychleji vybírat hotovost a ten run na tu banku dokončí, což se stalo tady. Čili ten hlad po té hotovosti a jako kotvy v určitých krizových situacích, ten tady je a myslím, že se ho hned tak nezbavíme. Navíc teď... Jestli bych tomu mohl mít ještě pár poznámek. První věc, asi jeden z cílů tohoto panelu je, abyste se centrální banky nebáli, tak bych chtěl k tomu říci, že samozřejmě ta data by pro nás, zejména pro kolegyně a kolegy v měnové politice, asi byla zajímavá transakční, protože bychom měli daleko jakoby rychlejší přehled o tom, za co se utrácí a tak dále, ale to by bylo jako na agregované úrovni určitě, prostě by centrální banka nemá zájem sledovat jednoho každého z vás, co děláte, do toho nám nic není. Pravděpodobně, nebo tak, jak se ubírá ty úvahy ve Švédsku, tak pravděpodobně by tam byla možnost policie si vyžádat ta data, stejně tak, jako policie si může vyžádat teď u vaší obchodní banky, prostě kolik máte na účtu, za co jste utrácel, jaké vám chodí peníze a tak dále. Určitá obdoba by mohla být centrální evidence účtu, kterou už teď vedeme, kdy vlastně každý váš jeden účet a vaše jméno je v naší databázi spárováno a tam zase mohou jenom orgány činné v trestním řízení potom, co jim to schválí soud. To znamená, prostě v těch demokratických zemích, na rozdíl od Číny, se samozřejmě velmi seriózně uvažuje o tom, jak prostě nastavit tu úroveň anonymity nebo toho soukromí tak, aby prostě ta data mohla být využita pro to, co asi všichni chceme, boj prostě s trestnou činností a terorismem a zároveň, aby to nemohlo být zneužito. Ještě tady praktické dotazy, když už jste vlastně odbočil trošku tímhle směrem. ČNB v případě, že by rozjela přímé úložky CBDC, mohla by zásadně ušetřit na stahování likvidity a zlepšit své hospodaření? Zlepšit své hospodaření. Zároveň tady pak, který systém vychází lépe s ohledem na provozní náklady. Bankovky a mince nebo e-korona. Nebyl by tu horší environmentální efekt, zvýšená spotřeba elektřiny. Samozřejmě a v tu chvíli přichází na řadu i otázka, co by se stalo ve chvíli, kdyby vypadl systém nebo by byl napaden systém, který stojí za CBDC. Tak, řetězec otázek a poperte se o ně. Velká... Tak já asi praktiky. Možná začnu tím, že nejsem ekonom. Takže beru to z té technické stránky. Samozřejmě všechny tyhle systémy jsou nějakým způsobem jištěny už ty dnešní, zálohovány a mají diesel agregáty a já nevím, co všechno, aby k takové technické poruše nemohlo dojít, čili dovedu si představit, že i všechny tyto systémy, kdyby jednoho krásného neměly vzniknout, že by tak to ještě nebyly. Na druhé straně samozřejmě to není zadarmo. A tady je právě to, že nemám ta ekonomická data v tom smyslu, kolik stojí vlastně dneska provozování jakéhokoliv takovéhoto robustního systému a proti tomu stojí data, kolik stojí výroba a skladování a převážení té hotovosti, která je jednoznačně velmi nákladná. A jak si tradičně se tvrdí, že je to daleko nákladnější záležitost, než když právě ten systém, který, když k němu připojíte 10 000 lidí s nějakou elektronickou peněženkou, jak je úplně jedno, že jich máte 20 000 nebo 100 000, protože akorát potřebujete robustnější server. Čili ale tyhle otázky, já nevím, jestli byly diskutovány na té úrovni evropské, protože tam bohužel musím říct, a už se opakuju trošku, že Evropská centrální banka velmi o tom interně diskutuje, ale když se zeptáte, k čemu se dobrali jsem tě, tak zpětná informace tolik není. Pane dětku? Já jsem chtěl jenom ještě poukázat na jeden důležitý aspekt, který jsme zde ještě nediskutovali, a to je také bezpečnost. Když se podíváme třeba, jak je zaručena bezpečnost u bankovek, tak to je na velmi vysoké úrovni. Že? Je tam celá řada ochranných prvků a neustále se modernizují. A právě u toho CBDC, pokud by byla zvolena varianta taková podobná takovým tomu krypto měnovému světu, že jo, to znamená nějaký ten blockchain a tyhle ty věci, tak tam zase je obrovské riziko těch hackerských útoků.
Jo, to, a navíc o to, že vlastně je to, by to mohlo být takový decentralizovaný systém a čím více tam je takových těch individuálních uzlů, že jo, tak ten systém je potom i zranitelnější. Takže tohle to já myslím je taky důležitý. Dokonce si myslím, že ten příklad, kde to bylo v té Africe, ta Naira, Nigérii, že se právě ukázalo, jo, že brzy po vzniku té měny, že jako byla zaznamenána celá řada takových těch právě hackerských útoků a to je velmi vážné riziko, že jo, které také velmi komplikuje právě ty úvahy, vlastně jaký systém zvolit. Já jenom, jestli bych mohl velmi stručně se pokusit zareagovat na tu otázku, tak my jsme se tím jako nezabývali, protože ty naše úvahy prostě končí daleko předtím, než bychom řešili ty provozní náklady, ale jsem si vědom, teď už teda trošku starší, studie kolegů z holandské centrální banky, kteří dělají celou řadu zajímavých výzkumů právě v hotovosti v platebním styku a oni porovnávali nejenom nákladnost, ale i CO2 stopu jednotlivých způsobů placení a vyšlo jim z toho o něco nejlépe, ale jenom o něco málo lépe než u hotovosti, jim z toho vyšly debetní karty, potom hotovost a pak byly kreditní karty, ale to, tam byly ještě nějaké další náklady prostě s těmi úvěrovými operacemi, které s tím používáním souvisí, takže určitě si troufnu říci, že v ECB se jako intenzivně zamýšlí nad tou energetickou náročností a nějaký jako podobný systém, jako je proof of work u Bitcoinu, určitě nezvažují, protože to prostě nedává smysl. Tam zatímco u Bitcoinu potřebujete vytvořit ekonomické incentivy, aby ten systém mohl fungovat bez toho, abyste si navzájem věřili, tak když něco dělá centrální banka, tak to udělá jinak a určitě bude snaha, aby to bylo prostě v environmentálně smysluplné. Další skupinu dotazů jsem si tak shrnula pod pojem kryptoměny, protože souvisí s kryptoměnami. I když, myslím si, že velmi dobře ukazují to, jak si pořád trochu tápeme my, lajkové, v tom digitální měna, kryptoměna, v čem je ten rozdíl. Takže, vzhledem k tomu, co se stalo s Lunaterra, nepodrývá to důvěryhodnost digitálních měn stablecoin, Terra, USD, což jsou dvě provázané věci, prakticky ztratil hodnotu. Jak je možné, že coin ještěný dolarem ztratil hodnotu? Není tedy možné, že by se to též stalo se CBDC. Tady teď se dostáváme k těm stablecoinům. Někde na pomezí těch kryptoměn a digitálních měn? Nebo proč vůbec, když se tady bavíme o Luně a Terra, USD, co Terra USD je považovaná za stablecoin, měla by být navázána na nějakou fiat měnu, ale je navázána na nějaký algoritmus. Co to je stablecoin? Dominiku, asi zamířím za vámi. Já budu upřímný. Já sice jsem tady byl označený za experta na kryptoměny, ale prostě tyhle ty věci mě vůbec nezajímají. A protože to jsou... Mě předtím řekl, já o tom předtím snad vůbec neslyšel. Jako samozřejmě, že to trošku sleduju, ale prostě ten stablecoin si bere to nejhorší s obou světů. To je to prostě technicky neprozkoumaná divná věc, kde prostě se nastavují motivace takovým způsobem, že se pak může stát, že to celý schoří a zároveň je to dolar. Tak prostě pokud chci být pankáč a chci mít jako alternativu dolaru, tak mám jako Bitcoin, Monero, prostě každému jeho poděbrady, ale tady, nebo mám dolar, tak mám dolar a teď si jako udělám to nejhorší z obou světů a divím se, že to spadne jako na nulu. A já chápu tu praktické využití v tom kryptoměnovém světě, protože je prostě drahý přecházet non-stop, když člověk prostě spekuluje tam a zpátky do dolaru, posílat si to na účet a se zpátky. Takže ty stablecoiny tam mají tu ekonomickou výhodu v tom, že prostě člověk může dělat strašně rychlé operace, může všechno automatizovat. Já nejsem spekulant, takže to nepoužívám, žádný jako proto důvod nemám, ale nikdo soudnej neříkal, že tomu jako musí přežít, nebo že to je jako něco stabilního ve smyslu, že to jako vydrží dlouhodobě. Se nastavují ekonomické motivace, můžou tam být chyby v kódu, prostě je to sice open source, ale kdo to čet? Jo, to jako není to tak jednoduchý a těch příkladů, kde to a ještě kdo to čet, kdo tomu rozuměl? No, já to čet. Radši vůbec ne. Michal, vy jste... Já jsem na to chtěl jenom zareagovat, že to co... nebo... Že byl
Terra USD stablecoin tvrdili jeho vydavatelé, ale to neznamená, že to byla pravda. Jo. To, prostě ten systém algoritmický, který měl zajišťovat vyrovnání nabídky a poptávky po tomhle kryptoaktivu tak, aby jeho cena se pohybovala okolo $1, zjevně nebyl domyšlený úplně do konce, nebo byli tam i prostě byli lidé, kteří pochybovali o tom, že to takhle může fungovat, ale stejně tak dost dobře můžou mít ty problémy ty stablecoiny, kde vydavatelé tvrdí, že mají skutečné dolary, to znamená dolary v tom bankovním, v tom finančním světě. Když se podíváte, největší stablecoin je Tether a ti nedávno, loni to bylo, dostali pokutu v New Yorku za to, že lhali o tom, že mají 100% krytí, neměli 100% krytí a teď teda zveřejňují nějaké koláčové grafy, čím to je údajně kryto, ale když se podíváte na ty detaily, oni tvrdí, že mají tolik krátkých dluhopisů, že tolik jich snad ani neexistuje, jako minimálně v Americe, takže dost možná jsou to nějaké prostě dolarové úvěrování třeba do Číny, třeba realitním developerům tam, kteří teď mají problém to splácet a tak dál, takže prostě ty stablecoins je o tom, že někdo tvrdí, že to kryptoaktivum bude stabilní, je na vás, abyste si rozmysleli nebo zjistili dost o tom, nakolik je to důvěryhodné nebo ne. A samozřejmě ta otázka byla, jestli to nějak jakoby nesnižuje důvěr nebo nesnižuje potenciál CBDC. Naopak, my bychom vydávali digitální korunu a my můžeme digitálních korun vydat neomezeně. Vždycky jedna naše digitální koruna, vždycky byste od nás za ní dostali nějakou hotovostní korunu anebo případně nějakou korunu v bankovních rezervách. To je jako z definice prostě jiná situace. Možná ještě jenom ta podotázka, porovnání digitální měny a stablecoinů, o kterých tedy se tady bavíme, může to zhoršit pohled na digitální měnu, možná větší obavy? No tak ten v Americe to zjevně jako slouží k pohnání té diskuze ve dvou věcech. První věc, potřebujeme regulovat stablecoiny, jak už jsem říkal, drtivá většina stablecoinů je v dolarech, takže je to z tohohle hlediska hlavně americký problém a problém pro americké občany, kteří to používají. A ta druhá věc je ta otázka, jestli by teda neměl Fed mít nějakou jakoby veřejnou alternativu stablecoinu, nějaký digitální dolar. Dominik už to tady zmiňoval, je třeba si uvědomit, že zatímco v řadě věcí je v USA třeba před Českou republikou napřed nebo před Evropou, tak zrovna v platebním styku to jako tak to neplatí. Prostě ten americký platební styk je poměrně zastaralý, pořád se tam používají šeky, převody z účtu na účet můžou trvat až 2-3 pracovní dny, okamžité platby teprve zavádí, je tam nějaký soukromý projekt bank, Fed pracuje, ale je to zase poměrně kontroverzní, prostě v Americe vždycky ty diskuze jsou o dělbě moci, jestli nějaká instituce nemá už příliš mnoho kompetencí, takže prostě v těch okamžitých platbách jsme jednoznačně napřed. Takže to je i ten kontext, proč zrovna jedna, která globálně dolar dominuje, ale i ten platební styk v dolaru je prostě o dost horší než třeba v euru nebo v koruně. ČNB má prý v portfoliu i index S&P 500. Nepřemýšlí se také o držení určité části kryptoměn? Ptá se Petr. No, obecně se diskutuje o tom, jaké to procento by mělo být investované na trzích. Jsme někde na 15-20%, ale... Když my se zabýváme tím, která aktiva použít pro jakoby formu devizových rezerv, že jo, tak se tam jsou asi tři hlediska, nevím, jestli to je dostatečně likvidní, jestli to je dostatečně bezrizikové. No a také tady se ukazuje, že právě v tomto ohledu ty kryptoměny zatím nemají, že jo, šanci, aby se staly jednou z těch položek těch devizových rezerv. Je to vysoce volatilní, není tady ta historie, že jo, kdo ví, jak ten svět bude vypadat třeba za 10-20 let, no a to je to hodně to, jako myslím, výrazně diskvalifikuje, že jo, ty kryptoměny od toho, aby se staly součástí devizových rezerv. Jak o nových měnách, kryptoměnách, digitálních měnách, stablecoinech, učíte třeba studenty?
Protože tady bude digitální měna výhledově zavedena i včera, o tom jsme se bavili, určitě to nebude, nebo vypadá to, že to nebude česká koruna, bylo by to něco na základě toho, co bude mít Evropa, aby to fungovalo. Ale já si říkám, já teda už jsem ekonomickou školu studovala, to se o kryptoměnách nemluvilo, tak mě to docela zajímá. No, máme předmět bankovní produkty a služby a kryptoaktiva ve smyslu především, jak funguje blockchain a tak podobně, jsem dával jako povinně volitelnou, nebo jako jedno z témat povinně volitelných přednášek, který v rámci semináře ti studenti měli. A byl zájem? Takhle tam je seznam a povinně si musí zvolit. Kdo zrovna není k dispozici, pak ani druhý týden, tak je zvolen. Jo. Na nějaké zajímavé téma, včetně tohoto. A je teda pravda, že jednoho kolegu jsem zrovna u blockchainu musel nechat tu prezentaci opakovat, protože jsem u té prezentace vždycky trval na to, aby studenti si z toho odnesli to hlavní a studenti na nich té neverbální komunikaci, jsou studenti velmi otevření, tak na nich bylo vidět, že se s tématem úplně neopasovali. Takže není to součást osnovy. Aha. A mají to ale povinně a musí to nějakým způsobem předat tomu publiku aspoň v tom základu. Takže tam ta informace se k ním dostává, ale zatím to není považováno za tu základní součást ekonomiky, kterou bychom měli vnímat. Do akreditace jsme to nepsali teda. Já můžu taky přispět, já přednáším na jedné soukromé vysoké škole v Praze, kde část mých studentů jsou Číňani. Čili naopak oni velmi jaksi jsou schopni pohovořit o tom, že už jsou-li v nějakém větším čínském městě, oni hotovost nepoužívají. Prostě platí telefonem, QR kódem, hodinkama, čímkoliv. Akorát, že tedy pozor, ten systém je postavený na tom, že je to jedna banka, jedna společnost, nemají žádný mezibankovní převody a podobně. Čili je to z technického hlediska jednodušší a když jim kladu tyto otázky a víte, že teda o vás vědí všechno a tak jsou sticha. O tom se nediskutuje. Tak. Je možné udržet současnou měnu, pokud by Čína, USA i eurozóna měly CBDC a k tomu je tady taková podotázka. Bylo by možné v naší ekonomice využívat jako digitální měnu euro, pokud by ji zavedla, a zároveň českou korunu jako zákonné platidlo? Je možné udržet tu měnu a používat je vedle sebe? Používáme dneska hotovostní korunu a hotovostní euro. Proč by to nebylo možné? Jako z pohledu banky, jednoznačně. Ano. No, jak by se to hlídalo? Já právě přesně jako nerozumím těm úvahám, když Čína, dejme tomu, by zavedla ten digitální juan, jak by to mohlo ohrozit třeba dominanci amerického dolaru. Že jo? To znamená, jak by to stimulovalo. Tam jsou jako důležité jako ty motivy, že jo? Proč používáte ten americký dolar, že jo? Jaké tam jsou kapitálové restrikce, nebo jaká je volnost použití, jaká je likvidita. No a já si myslím, že to je jenom forma, jiná forma peněz, takže nevím, proč třeba se toho Spojené státy nějakým způsobem bojí, že jo? Kdyby Číňani tedy přišli s nějakým takovým tím projektem. Ale možná, že ty úvahy jsou trošku jako komplikovanější. Já si pořád myslím taky, že tomu nerozumím úplně přesně, jak oni to mají naplánovaný a oni o tom nikde moc extra nemluví, ale oni oproti těm ostatním projektům uvažují nad kurzem, že už by neměli jako dva juany, ale tři a tam jako je nějaký prostor pro to, že by to lidi mohli spekulativně nakupovat, mohlo by to růst na hodnotě, ale to jako mi stejně nedává moc smysl v tom globálním obchodě. A potom je druhé, a to je to, že oni už teďka jako avizovali, že můžou spolupracovat s různýma dalšíma zeměma, který si to pak nemusí zavádět, ale můžou tam mít ten čínský juan jednoduše. A to jsou země, já se nepletu, tak jedno z toho byla Saudská Arábie, jedno z toho byl snad Hongkong. A to jako v té Saudské Arábii to už může být zajímavý a to už může jako mít i nějaký geopolitický přesah, jak k tomu moc nerozumím, ale oproti všem ostatním návrhům, to jsou věci, které Čína tu a tam řekne, co tím přesně plánuje, to podle mě neví zatím ani oni, ale jako proč nezačít dřív než později.
Já jsem chtěl jenom poznamenat k tomu, k té podotázce, kdyby se použila digitální euro vedle existující české koruny, která by zároveň zůstala zákonným platidlem, že pro nás jako malou otevřenou ekonomiku, která sousedí s eurozónou, je klíčové, že všechny země G7 nebo centrální banky zemí G7 deklarovaly, že u těch svých úvah o CBDC budou jako výslovně zvažovat nebo zohlední to, aby ty jejich digitální měny neměly jako negativní dopady do jiných, třeba menších zemí, kde by to mohlo vést právě k euroizaci nebo dolarizaci. Takže pro nás je podstatné, že ty naše, jakoby ten náš zájem na tom, abychom si udrželi měnovou suverenitu, prostě je explicitně takhle uznáván těmi našimi podstatně velkými sousedy. A jsou tam zase úvahy o tom, jestli to umožní třeba jenom turistům, jako je to na těch Bahamách, nebo i zahraničním korporátům. Měli jsme tady místního podnikatele, který už teď nakupuje, prodává v eurech, tak není důvod, proč by to nemohl dělat v digitálních eurech. Takže i těmihle úvahami se v ECB zabývají, byť asi ne zatím příliš transparentně. Ještě Radka zajímá, je v úvahách ČNB i skutečnost, že by v CBDC mohly být poskytovány i úvěry v bankách pro retail a SME, malé a střední podniky? No v podstatě, když tuhle otázku otočím, tak ano, to, co by, když shrnu tu dnešní diskuzi, to, co by CBDC znamenalo, je, že banky by v části svého biznesu musely dělat bankovnictví se 100% rezervami. To znamená, každou korunu, kterou by oni někomu chtěli půjčit, by si nejdřív museli půjčit od někoho jiného v té podobě CBDC. Zatímco dnes to funguje tak, že banky si mohou do určitých limitů peníze vytvářet neomezeně a až pak zpětně schánět tu likviditu pro ně, nebo to je teda jako teoretický popis v České republice, je převis likvidity, takže tyhle problémy neřeší. Ale prakticky by to znamenalo, ano, i úvěry by mohly být v podobě CBDC, a to by právě mohlo ten bankovní biznis určitým způsobem zkomplikovat a změnit. Poslední dvě minuty věnuji otázce, která bude na vás na všechny. Poprosím o velmi stručnou odpověď. Ta otázka zní, kdyby bylo držení CBDC dobrovolné, měli byste v něm nějaké své prostředky? Já k tomu možná přidám, jak rychle byste se stali jeho uživateli, využivateli? A možná začneme u vás, Ivane Soukale. No, ano. Zítra. Takže prakticky hned. Dominik Stroukal. Kdyby tam byl slušný úrok, tak proč ne? Jinak asi ne. Mm-hmm, takže pouze pokud by to bylo úročené. Tomáš Hládek. Já odpovím také, že ano. A to zejména právě z těch otázek technických, že by mě to zajímalo. Takže taky klidně zítra. Zkoušel bych to taky. Teď přímo centrální banka Michal Vodrážka. Tak. Já také, jeden z mých úkolů jako někoho, kdo se má starat o rozvoj platebního styku, je snaha najít konkurenci pro karetní schémata Visa a Mastercard, tak pokud by tady takováhle konkurence vznikla tedy z naší iniciativy, tak bych cítil potřebu ji používat. Povinnost. A Oldřich Dědek? Tak já asi ne, protože já už CBDC mám. Že jo, uvědomte si, že zaměstnanci... Teď myslíte ČNB, ten Bitcoin, nebo účet přímo v ČNB. ČNB. I důchodci, že jo. ČNB mají možnost vést účet u České národní banky, no tak já už vlastně jedno z technických provedení vlastně, kdybychom chtěli zavést CBDC, tak to lze udělat velmi jednoduše tím způsobem, že do zákona napíšeme, že občané mají možnosti otevírat účet u České národní banky. A je to primitivní CBDC, že jo, máme tam dokonce aboka, že jo, které umí tedy taky posílat jako peníze tam, že jo, na adresu a splňuje tu definici, že jo, ale samozřejmě to je velmi rudimentární, ale ten fakt bezpečnosti, že jo, mít peníze uložené u centrální banky, tak já mám saturován, tak asi bych... Tady máme vlastně první uživatele CBDC, české e-koruny. Vidíte, vypadají spokojeně, takže už chápu, proč pánové by do toho šli také a klidně hned zítra. Díky za odpovědi, díky za to, že jste se ptali, díky za tu diskuzi. Děkuju jménem České národní banky, také Fakultě informatiky a managementu tady Univerzity Hradci Králové za spolupráci. Věřím, že ty informace, které jste tady v obou panelech získali, jsou pro vás užitečné. Taky věřím, že teď už víme, proč ČNB potřebuje hlídat cenovou stabilitu, proč k tomu potřebuje být nezávislá, ale taky proč my
potřebujeme, aby byla transparentní, aby jsme pochopili, co dělá. A pokud se tedy chcete o ČNB rozvědět víc, opět vás zvu dolů do foaje ke stánku personalistů, kde můžete se opět zúčastnit slosování ještě dvě ceny, dva dárkové balíčky se stříbrnými pamětními mincemi budou slosovány. Také se tam dozvíte o novém návštěvnickém centru v Praze na Příkopech, no a nebo se připojte k další debatě na téma COVID, inflace, válka na Ukrajině, nastal čas na novou debatu o euru, tady ty otázky na euro už zazněly, ta proběhne už za týden, 24. května v Kongresovém centru ČNB na Senovážném náměstí v Praze, ale pokud se nemýlím, bude také streamovaná živě, takže se můžete připojit a zůstat přitom třeba v Hradci Králové. Začínat bude v 10 hodin, diskutovat na ní bude profesor Paul de Grave z London School of Economics s Mojmírem Hamplem, což je bývalý viceguvernér, dnes člen Národní rozpočtové rady, a s Markem Morou, současným viceguvernérem ČNB. Teď už na vás v předsálí čeká další slosování a já vám přeju hodně štěstí nejen v tomhle slosování. Hezký den.